Dobré dopoledne. Já vítám všechny účastníky, co se dívali s námi. Vítám i všechny, kteří se připojili přes Teams. Dnešní organizace toho semináře je zhruba taková, že vy, co sedíte tady s námi v Cénii, tak se v průběhu celého jednání občerstvujte, dolevejte kávu, doobjednáme a tak dále. Vy prosím, co jste na online kursu, tak se občerstvujte z vlastních zdrojů. Chtěli bychom ten seminář dneska koncipovat tak, že si opět vezmeme na pomoc náš notoricky známý mentor. Nicméně nechtěli bychom se držet striktně jenom toho, že budete posílat odpovědi, ale chtěli bychom také diskutovat. Tady v sále, tady zase je to jednodušší z toho, takže se prostě přihlásíte, pokud na mě začnete mluvit. Budu se snažit sledovat i Teams. V Teamsu zhruba používejte ten mod, že když bude něco, co budete potřebovat urgentně říct, a nikdo vás neslyší a nevidí vaši zvednutou ruku, nebo případně váš dotaz v chatu, tak se prostě chopte slova a můžete klidně začít mluvit. Abychom si udělali nějakou představu o tom, kolik nás tady dnes je, tak vidím teda zhruba 34 přihlášených online a tak 120 nás sedí tady přímo zasedačce, takže díky za vaši účast, i když ta doba konání toho semináře 4. ledna je to teda sprint a díky, že se ho účastníte, že jste byli ochotní přijít a že s námi budete sdílet vaše názory, znalosti a komentáře. Ještě na úvod, proč se to jmenuje aktualizace uživatelských požadavků. V roce 2019 už podobný seminář proběhl. Byl ještě v budově Ministerstva životního prostředí. To je ten důvod, proč ještě někteří kolegové jsou stále tam a na cestě z ministerstva. Díky vám všem, kteří se zaznamenali, že se Cénia přestěhovala. To je informace i pro všechny v chatu, kteří k nám někdy budou v budoucnu mířit. Už nesídlíme v 8. patře ministerstva životního prostředí, ale na adrese Moskevská 63, která je od ministerstva zhruba 15 minut chůze. Takže lokalita stejná, budova jiná. To je taková ten taký tip, jak se sem teda příště k nám dostat. Seminář nahráváme, tímto teda souhlasíte s tím nahráváním, je na vás tedy, jestli se budete účastovat diskuzi nebo nebudete. Každopádně ty výsledky z toho semináře a z těch diskuzí se budeme snažit využít do toho, co potřebujeme dál. Takže k samotnému tomu semináři. Na Geoportál 2.0 jsme sebrali obrovské množství požadavků už někdy v tom roce 2019, ale doba běží a je potřeba s těmi požadavky nebo s názory na to, jak Geoportál má vypadat, trochu zase postoupit dál. A proto tedy aktualizace uživatelských požadavků. A pojďme tedy na nějakou, řekněme, zahřívací otázku na úvod. Ptáme se, odkud se k nám připojujete. Jak jsem říkala, je zhruba 37 lidí v online už teďkon a Dvacet sedí tady v zasedačce Praha Cénia. Je celkem vtipný, že už když prohlížím ty lokality, tak zhruba vím, kdo tam sedí. Není mi teď úplně jasný, kdo je v Hostovicích. Ale jinak jako z úřadu MŠMT, tak tam zdravíme pána Břenského, čekali jsme ho tady v zasedačce, ale dobrý, nevadí. Omlouvám se, máme jednání, na který musím odběhnout.
Zdravím všechny účastníky, děkuju. Zdravíme taky. Tak jo, pojďme dál. To je právě to, co jsem zmiňovala vlastně úplně na začátku, že nějaký sběr pro katalog požadavků už proběhl v roce 2019 až 2020. A naší první otázkou je, jestli jste tehdy byli fyzicky na tom semináři, nebo fyzicky nebo online, jestli si pamatujete, kdy ten seminář byl. Dělali jsme tehdy také, následoval dotazník, který mnoho z vás vyplnilo, že tady jste byli i na semináři, následně jste ještě doplňovali dotazník. Případně vznikla výsledná analýza, kterou jsme také dávali jako podklad tady k tomu jednání a někdo z vás jenom připomínu prohal tu výslednou analýzu. Nepamatuji si, to je přijdu to 3 roky. Tohle je naše obligátní otázka na úvod. Pro nás vždycky informace o tom, odkud tady jste, jestli jste ze státní správy, samosprávy, akademické sféry, soukromé firmy, jestli jste tu sami za sebe, případně za neziskovou organizaci. Ta státní správa je asi tak to, co vlastně očekáváme zhruba. Nejvíc malinko mě mrzí, že samospráva není jako úplně se zastoupena, protože samospráva, ať už kraje nebo obce, jsou pro nás důležití partneři a důležití hráči v celém tom komplexu té, ať už inspirační infrastruktury, anebo budoucí národní infrastruktury pro prostorové informace. Zkuste nám říct, proč jste sem dneska přišli. Dali jsme nějaký předvýběr odpovědí, protože jednak by vás mohlo zajímat, co bude s novým geoportálem, ano. Zajímají nás zkušenosti právě těch, co tam roste ta čtyřka růžová, zkušenosti těch, kteří třeba v nedávných letech svůj geoportál vyvíjeli. Případně, pokud jste tu třeba za firmy, které nějaký geoportál pro někoho programovali, ta informace je vlastně stejně cenná, protože předpokládám, že pokud jste soukromý sektor a dodavatel geoportálu, tak se svým zákazníkem komunikujete přesně to, proč geoportál chce, jak ho měl vystaven, jaké technologie zvolil a tak. Takže opravdu ta informace je pro nás také důležitá. Přesně tak, taky z toho, že geoportál provozujete, můžete sdílet zkušenosti. To je jeden z hlavních cílů dnešního semináře. Komentovali, že současný geoportál, když jsme tu první odpověď chystali, jak jsme chtěli kritizovat současný geoportál nebo komentovat současný geoportál, ale děkujeme předem za oboje. Jiný důvod nikdo nedal, takže já přeskočím přeskočím dotaz na to, co je tím jiným důvodem, jestli jste sem přišli jako ještě kvůli něčemu dalšímu. A teď nám prosím jenom dejte odpověď, jestli jste uživatel geoportálu, provozovatel, řekněme tvůrce nebo dodavatel, programátor geoportálu, anebo někdo, kdo vlastně s geoportálem zatím vůbec nepracuje a neví, co od toho čekat. Učitelé, tvůrci, provozovatelé. Já myslím, že tady máme přesně zastupné ty, s kterými potřebujeme mluvit, takže díky za to, že jste si udělali čas. A pojďme na to. Tohle byly, řekněme, takové zahřívací otázky na úvod. A teď bychom chtěli se ptát už konkrétně k některým částem geoportálu nebo vůbec takový jako dotazy z životního cyklu geoportálu nebo z toho, proč existuje podobně. Takže začínáme obecně z pohledu uživatele.
když pracujete s geoportály, nebo takhle, pracujete s geoportály jako obecná otázka, ano, ne, neví. A pro vysvětlení, když bereme práci s geoportálem, tak tím rozumíme například to. Vstoupím do katalogu, vyhledávám data. Hledám nějaké informace, ať už jsou to informace o datech nebo informace obecně o geoportálu, o dění v tomto případě třeba z Inspiru nebo na té dané organizaci, která geoportál provozuje, využíváte služby, úplně nějaký další obsah geoportálu. Ano, tak ještě takže někdy se stává, že vlastně využíváte jenom služby, které geoportály publikují a vlastně ani nevíte o tom, že zatím nějaký geoportál funguje, že? Nebo že je tady nějaký rozcestník toho geoportálu a vy vlastně využíváte jenom ten zdroj, který ten geoportál zpřístupňuje. Výborně. Takže pokud jste odpověděli ano, tak zhruba se ptáme asi tak, jako jak často. Jestli je to každý den, jednou týdně, měsíčně. Nepravidelně. Signál, propojení. To jsme nečekali. Co se děje v Teamsu, se chci zeptat? V Teamsu vám vidíte pořád stabilně obrazovku? Ano, obrazovku vidíme stabilně, pouze občas vypadne zvuk. Jo, výborně, tak jo. No, tak jo, tak my tady uděláme té harakiri, protože nám tady vypadla obrazovka na místě. Tak to. Já si to vám vstupem sem. Člověk si myslí, jak už má tu techniku zvládnout. Nepravidelně. Každý den. Teď se ještě vlastně tady poprvé zeptám do pléna. Do pléna jak do zasedací místnosti, tak do pléna do Teamsu. Když pracujete s geoportálem každý den, co to je, co potřebujete na geoportálu každý den? Já můžu poprosit, jestli nám někdo odpoví. Tak pojďme na další otázku. Tam je tam omylem skočila v městí, kde jsme tady bojovali s technikou, které nástroje geoportálu využíváte. Katalog, mapové okno, služby, validační nástroje, kuchařky, návody, sekce pro poskytovatele, editor. Na Teamsech je teď vidět jenom video, není tam obrazovka. Pardon. Děkuju. Takže to byl takový malý výpadek. Mapové okno. Mapové okno je vítěz. Budeme mít na mapové okno samostatnou, řekněme, sekci otázek. Takže já se k tomu vrátím trochu později.
Měl byste někdo v tuhle chvíli ještě nápad na to, co tady v těch 9 možnostech není a kvůli čemu na geoportály chodíte? Buď obecně na geoportály nebo na Národní geoportály. Pojďme se podívat na to, jaké geoportály, když s nimi pracujete, využíváte nejčastěji. Dali jsme sem 2 takové, řekněme, klíčové na národní úrovni. Ty jsme vydělili Národní geoportál Inspire a geoportál ČUZK. Tematické geoportály na národní úrovni. Bereme všechny geoportály, řekněme, s národní působností. To znamená statistický úřad, Agentura ochrany přírody krajiny, Česká geologická služba. Snažili jsme se je shrnout do takového toho jednoho, do takové té jedné kategorie. Je to prostě nějaké speciální téma, ale funkční na národní úrovni. Pak jsou krajské geoportály, geoportály měst a obcí, potom jsou to také geoportály vzniklé v rámci evropských projektů. Takže v rámci evropských projektů vzniká velké množství různých aplikací a portálů a jako mají další, řekněme, další využití. A tady se rýsuje ten stav celkem očekávaný, takže jsem ráda, že se celkem potvrzuje. Mě by celkem zajímalo opět, pokud je to teda tady někdo v místnosti, případně někdo online, tak já skáču na další otázku a to je, že pokud jste teda v tom předchozím odpověděli další, jestli byste nám sem mohli napsat, je to jako free text, jaké další geoportály to jsou ještě. Napadlo mě, že vlastně jsme zařadili evropský geoportál. To by mě nedošlo až teďko, co by mohlo být některý z těch dalších. A potom také zařadili jsme evropský geoportál a potom jsme samozřejmě mohli zapomenout na geoportály třeba nějakých, řekněme, ne, neziskových organizací nebo nějakých sdružení, které provozují geoportály, tak jestli byste nám se buď teda hodili celou internetovou adresu, což je dlouhý. Ano, tohle jsem chtěla říct, že vlastně i já sama často, řekněme, hledám i buď inspiraci nebo způsob zpracování a tak dále, někdy v zahraničí, velmi často jsou to prostě geoportály, které provozují jiné země, takže tam vlastně hledáme inspiraci SURIS. Ano, ten bychom asi, ten SURIS bychom dali možná mezi ty tematické portály a zahraniční tematické, ano. To se tam tak ukrčku přechybám. My máme teď, možná jsem to měla zařadit teďkon sem, protože máme tam ještě později nějakou podobnou otázku typu, které portály vás vyloženě nadchly a abyste nám dali jakýsi tip, ale nechme si to na později. Teďkon v tuhle chvíli nás zajímá, kdo vlastně z účastníků je provozovatelem geoportálu. Případně, tak jak jsem to říkala na začátek, někdo z vás geoportál má a provozuje ho, někdo z vás je dodavatelem technologií, případně konzultantem pro někoho, kdo geoportál provozuje. Jste vlastně vy, co jste ti dodavatelé nebo
řekněme, ti, co dávají tu znalost technickou, technologickou, pro to, aby geoportály vznikly a mohly vzniknout, tak se pište mezi dodavatele, ostatní mezi provozovatele, někdo z vás není ani provozovatel, ani dodavatel. Tak když je tam bohužel zaštěknout, jsem provozovatel i dodavatel. Není to tam, jo, to jsme možná měli udělat, že to měla být ta odpověď. To mě vlastně nenapadlo. Dobře. Takže máme tady jednoho provozovatelů i dodavatele. Máme tady víc provozovatelů i dodavatelů. Tak. Teď trošku složitější otázka, taková na zamyšlení. A u té můžeme třeba spolu i diskutovat, protože zatím teda tady takové tiché, klidně bych uvítala, vstupujte se svými nápady do toho, co tady my promítáme, protože ne všechny nápady samozřejmě se bereme pomocí tohohle z toho dotazníku, takže budeme rádi, když se dozvíme i něco navíc. A co tady je vlastně za otázku? Z jakého důvodu, pokud se teda provozovatel, případně teda tady to přehoďme zase na toho dodavatele, pokud jste dodavatele, proč si vás někdo pozval, abyste pro něj geoportál udělali, co byly důvody, prostě řekněte nám to případně za toho svého zákazníka, který tady třeba nemusí sedět. Co jsou vlastně důvody k tomu ten geoportál mít? Naplňování povinností, poskytování dat pro Inspire. Propagace vlastních geodat, ano. Inspire může být, ale jako zase víme to, že třeba Národní geoportál Inspire v současné době nechci říct, že za vás věci k Inspiru vyřeší, ale může být jakýmsi napomocným nástrojem k tomu, některé povinnosti prostě vyřešíte na tom místě. Teď já bych se potřeba posunout do otázky. Jo, takhle, jasný. Podpora vzdělávání, zveřejnění dle zákona, řešení pro projekty, poskytnutí dat veřejnosti, propagace info o datech, aplikacích, službách, datové aplikace, výdej dat, moce dané zákona, povinnost poskytovat geodata a zákonná povinnost. Řekněte mi, prosím, vůbec se nebojte vstoupit do tady toho mého monologu. Ta zákonná povinnost, kde ona se vlastně bere? Ta zákonná povinnost je, že máte povinnost zpřístupňovat, řekněme, informace veřejného sektoru, buď podle třeba 106 nebo 123 jako podle Inspiru, a protože to nechcete dělat, já nevím, co vystavování nějakých balíčků dat na web, tak prostě máte geoportál. To by asi tak bylo, nebo snažím se jako na to přijít, protože vlastně v případě geoportálu Inspire tomu tak je, tam je prostě jasně daná zákonná povinnost, aby se uživatelé lépe dostali k našim datům a službám. To je taková věc, která mně přijde vlastně velmi často zmiňovaná, poskytnutí dat veřejnosti. Takže když my to potom vlastně vytřídíme tím, že tohle je free text a vytřídíme to, tak vlastně tou největší skupinou je poskytování dat veřejnosti, potom zákon. Jo, a pardon, nevím, jestli koukám na druhou stranu, a zajímá mě vzdělávání. A teď dám slovo Evě Kudlátová. Mě zajímá vzdělávání. Tak, že my se vlastně v rámci GIMPu strategie hodně teď zabýváme vzděláváním v oblasti prostředních dál. Mě zajímá, jaký subjekt tam vlastně umí tyto odpovědi o vzdělávání a zde. Dobře. A je to o vzdělávání v oblasti prostředních dál. To je řešení, které vlastně děláme s jednou koškou na Liberci a je to vzdělávání o prostorových datech, ale pro mládež. Jo, aha,
Jo, ale jako říkám, samozřejmě dá se to modifikovat na jiný, ale tohle je vlastně řešení, je to ten její vlastně vzdělávací a spolu životního prostředí, to zaměření na mládež. Takže je to vzdělávání v oblasti životního prostředí, nikoli v oblasti. No, ale i mapový technologie, ono to souvisí, já nevím, je to jak to tam znáš, ona, jsou to ty její gizdy, kdy ona tam dělá, kde vlastně tam předvádí různé alternativy a tak, ale tam je to zaměření primárně teda na mládež. Ta moje otázka je, jestli ona prostřednictvím biotechnologií vlastně zprostředkovává vzdělávání v oblasti životního prostředí. Jo, vzdělává v oblasti používání biotechnologií. Jo, jako vzdělává v životním prostředí pomocí biotechnologií. Děkuji. Tak, díky. To vzdělávání je docela zajímavý vstup, víme třeba od kolegů z Masarykovy univerzity, že geoportál je jako cenný výukový nástroj, národní geoportál je cenný výukový nástroj, takže když jsme se s kolegy před někdy v listopadu bavili, tak oni vlastně říkali, hlavně to nevypínejte, nebudete na čem učit, jo. Tak nemělo by to být jako ta primární věc, ale dobře, že to slouží i k tomu. Teď pojďme do faktických věcí. Když teda zjistili jsme, že je tady hodně provozovatelů geoportálu, zároveň je tady hodně dodavatelů geoportálu, takže pojďme si říct teda, pokud jste byli dodavatel a dodávali jste někomu geoportál, případně pokud jste provozovatel, kdy jste naposledy spustili geoportál. Zároveň vlastně ta otázka je trošku modifikovaná i v tom, když jste náhodou třeba opustili ten nápad toho, že se budete věnovat geoportálům jako takovým, tak jste třeba zjistili, že je lepší provozovat jenom nějakou jinou jednoduchou webovou aplikaci pro třeba publikaci dat, tak kdy to vlastně bylo naposledy. A tady poprosím. Já se začínám pomalu smát, jo, protože se snažím, nevím, je to už dávno, no, tak to je, já to vím přesně, kdy byl dávno spuštěn Národní geoportál Inspire, bylo to v roce 2011. Tak, počkejte, já přejdu, abych posunula odpovědi. 2011. A právě by mě zajímalo, teď budu to, teď se to tady bez samou, bez mojeho přispění. Předtím jsem to jako nějakým způsobem ovládala, ale teď jako zjišťuju, že se tam hejbe samo. Tak dobře, každopádně máme tady minimálně 4, kdo jste spustili váš poslední geoportál v roce 2022. A protože samostatnou otázku tady na to nemáme, tak vás poprosím, buď kdo se stydíte, napište do chatu, kdo se nestydíte, mluvte a řekněte nám, které geoportály byly spuštěné v roce 2022. To byl Hub for Everybody. Mm-hmm. A to byl asi 21 vlastně. No 21 to taky není špatný. A to byl který? To byl AgriHub.cz, AgriHub.sk, SeaSoil. Ty byly projektový. Jako. Něco bylo naše, něco bylo projektový, takže tohle projekty jsme spouštěli. No teďka budeme spouštět asi za 14 dní nějaké vzdělávací pro zemědělství. Tak a ještě se zeptám tady na ten 2003. Když teda píše autor, že to nepovažuje ten řešení za vyloženě za geoportál tady, ale mapový server v roce 2003. To je Česká geologická služba. Je to tak, ale jasně, ale je to aplikace, která... To je různý aplikace, vystavený. Ale tak to bych jako... Takhle, to je přesně to, co jsem říkala, že prostě třeba... Neříká se tomu geoportál, ale jsou to nějaké vystavené mapové, je tomu předpřipravené aplikace, které člověk používá. No, ale tak točky, tak ty poslední jsou ty nejsou z roku 2020. Ne, jo, poslední ne, ale jakože to běží o to. No.
běžně se aktualizujou, samozřejmě některé aplikace bude volný. No, jasný. A pak si ještě dotážu na ten... Jak ještě to my jsme vlastně volně spustili, ono se dala taky pojem de facto za Gerportal Malpa Import. No, to je vlastně všechno, co jsme viděli na Android Message. Jasný. Whiteboard. A 2005, tam někdo... To je vlastně předchůdce geoportálu ČUZK, jmenovalo se to mapové služby z amerického úřadu vlastně. Ale ty už jsou vlastně nahrazený geoportálem ČUZK, by se dalo říct. No. Ten geoportál ČUZK to taky není úplně jako, jak bych to řekla, je to z roku 2020, že jo? To už je taky tak třeba 2009 provozovaný. Potom se to vlastně jenom jakoby redesignovalo ta původní aplikace. Tady se možná zeptám trošku pod kůži směrem na ČUZK, jestli chystáte nějakou obnovu. Jo. No tak mě zajímá, co tam. Dobře, tak když jsme se teda, když pomineme třeba geoportály z roku 2013 a podobně, tak mě zajímá, jestli při vývoji vašeho geoportálu byl součástí týmu UX nebo UI designer a graf. Řekněme si, tyhle si to jsou jaký ty zaklínací slova. V podstatě někdo, kdo s vámi seděl a zkoušel takovou tu zkušenost z toho uživatele, kam se kliká, co by mělo být na titulní straně, co by třeba tam naopak nemělo být, co byste měli potlačit, co upíchnout za informace a podobně. A případně potom teda ten designer toho rozhraní a grafik. Jestli vlastně, to jsme, dali jsme vlastně ty odpovědi tak, že UX designer, UI designer, grafik, vlastně jako externí role v tom týmu, jsou separé a potom jsou tam ty možnosti, kdy vlastně všechno řešíte interně. Když máme vlastního grafika, tak máme dotknout všechno, jo? Tak vlastního grafika. No, takhle, no. Teď nad tím přemýšlím. Pokud je to člověk, který se vyhodně... Ano. No, čau, tady Jáchym. Jde přesně o to, jestli tam je člověk, který se věnuje grafice jako hlavnímu svým oboru. A ne, že to matlá programátor jako vedlejší. Ano, děkuji za doplnění. To je přesně to, co jsem chtěla říct. Jestli vlastně, a to si myslím, Karle, teda pokud je u vás v týmu grafik, který prostě řeší to rozhraní po té grafické stránce, tak prostě je to ta růžový sloupec, že skutečně v týmu máte grafika. Pak samozřejmě se stává, že máte dodané nějaký logo, manuál a podobně a prostě tak to nějak interně splácáte dohromady. Je pravda, že někteří naši písaři se už taky vypracovali na úroveň grafiku, takže bych to řekla, že grafika v týmu taky máme. Důležitý podle mě je ten pohled zvenčí. My si interně myslíme, jak by to zhruba tak mělo být, ale jak to potom potřebuje ta veřejnost, nebo co ta veřejnost a ti uživatelé na tom portálu hledají, tak jestli to tam vlastně najdou, možná je dobré, když to posoudí za nás někdo jiný. A jde mi to odeslat? Jde to odeslat? Jo. A je možné... To, že jsme vlastně narazili na velký počet provozovatelů geoportálu, tak se vás ptáme, jestli sledujete aktivitu uživatelů na geoportálu, jestli vlastně zjišťujete, na co lidé klikají, co zobrazují, které nástroje nejčastěji využívají a podobně. Pokud jste byli Tatrách na konferenci, my jsme tam tuhle otázku měli taky, trošku nám tam zapadla mezi ty všechny ostatní uživatelské otázky, ale vlastně tady se prostě hodí, potřebujeme vědět případně
třeba když nesledujete, máte proto nějaké důvody, nebo je to prostě tak? Peníze nám narůstá jenom velmi lehce, tak já postoupím na další otázku a ta je vlastně, kterou aktivitu sledujete na tom Grow portálu, nebo na tom portálu, nebo na té mapové aplikaci. A tady prosíme teda, dejte nám odpověď tím volným textem. Když byl v Inspiru, když monitoring a reporting probíhal trochu jinak než dříve, tak se vlastně Evropská komise dokazovala na návštěvnost jednotlivých služeb, využívání mapových služeb. Vlastně tak. A to byla, jak to mám říct, to byla celkem jako složitá věc na zjišťování. Protože spoustu lidí nemělo vůbec žádné nástroje, jak si třeba pohlídat, na kterou službu je jak přistupováno. My třeba známe z prezentací ČUZK ty skvělé křivky o tom, jako kolik je to, já nevím co, miliard návštěv ročně a měsíčně a jak se to liší podle typu dat a podobně. Takže vlastně možná, když píšete ta návštěvnost, tak ještě... Třeba jestli mi chcete dookomentovat, jestli je to návštěvnost jenom toho samotného portálu, a nebo těch konkrétních mapových služeb. Protože vlastně bylo zjištěno celoevropsky a potom se to, když se aktualizovala legislativa, tak se to vlastně z té legislativy vyhodilo, že poskytovatelé většinou nejsou schopni ty služby sledovat. Řekl, detailně sledujeme využívání mapových jednotlivých mapových služeb a jednotlivých aplikací, které tam... To víme, to právě víme, no, že a spíš jenom přemýšlím, jako jestli je to proto, že potřebujete vědět, kde jsou třeba rezervy, co je potřeba navýšit, anebo vás to zajímá nějak, anebo je to kvůli tomu, abyste věděli, jestli třeba dokoupit výkon na serverech nebo dopozdit to. No. Vlastně, co je tím hlavním důvodem toho sledování? No, abychom věděli, jaký je zájem o produkty, typicky teda poskytovaný tím způsobem mapových služeb, že z monitoruje, kolik dat se prodává přes shopat. Z těch provozních důvodů, aby jsme teda navýšit kapacitu, jestli na servery, který poskytují vektorový nebo vektorový data, co máme vzdělení. Jo. Mně se líbí, že to je vlastně taková opravdu samostatný blok činnosti, protože je to důležité, velmi často vlastně přicházejí dotazy, když se vybuduje relativně drahé řešení toho geoportálu, jaká je návštěvnost, pro kolik uživatelů se to dělá a podobně. Často se stane, že vlastně na to člověk nemá úplně odpověď. Na národním geoportálu Inspire se tohle to sledovalo zhruba do roku 2021, kdy jsme si provedli velkou migraci s tím, že někdy přijde nějaký nový geoportál a tím pádem to už pak budeme provozovat dále na novém geoportálu, nicméně rok 23 nový geoportál ještě není, asi jsme se to měli ještě zprovozit. Tak, tady vlastně máme jednu přímou odpověď, jestli s těmito výsledky nějak pracujete, tak vlastně odpověď, že JZK byla, ano, potřebujeme vědět, co je potřeba posílit, kde stačí stávající výkon a podobně. A pak jsme teda dali jako druhou odpověď, ne, prostě to ukládáme pro případnou potřebu, kdyby se, já nevím co, někdo zeptal. Možná ještě doplním tu otázku tím, vnímáte dotazy třeba ze zřizujících organizací typu ministerstva na to, jaký je využívání a kdo to využívá a jestli to někdo chce. Stává se to?
Jo, ale i nás to jako zajímá spíš, že... No, případě, kam myslíš? Ale je to potom hrozně těžké to jako porovnat, že? Protože ta technologie jako stojí hodně a těch konkrétních uživatelů třeba nebudou sice není jako případě ta třeba, ale budou to prostě nějaký jednotky, stovky, jenom nějaký lehký tisíce a pak je vždycky složitý to obhájit vlastně tu existenci, tak sledovat by bylo je vlastně jako jedno z našich doporučení, ale vzhledem tomu, že už to nevyžaduje vlastně ani ta Inspire legislativa, tak není vůbec žádný důvod pro někoho to dělat, protože předpokládám, že až taky monitorovací nástroje taky něco stojí, že uchovávání se něco stojí a podobně. Zeptáme se jenom tak, jako je už jste nějak v kontaktu s vašimi uživateli. Ve smyslu toho bude následovat teda otázka, jakým způsobem jste v kontaktu. Takže nás teď spíš zajímá jako ano, ne. Dalo by se říct, jako vlastně víte, kdo jsou vaši uživatelé, anebo vlastně nemáte tušení, kdo jsou vaši uživatelé. Tady se nám to hezky zbíhá na to číslo, kolik se nahlásilo těch provozovatelů geoportálu, tak super, všichni jsou v kontaktu s uživateli. Zkuste dát výběr, tady by mělo jít zaškrtnout víc věcí, jakým způsobem se svými uživateli komunikujete. Máte nějaký kontaktní formulář, e-mailovou adresu na správce, telefon, dotazník, fyzické schůzky, sociální sítě, myslím tím, jestli vlastně provozujete, dejme tomu, Facebook, nevím, jestli Instagram, to je zrovna věc na geoportál, ale každopádně nějakou sociální síť, kde byste dávali vědět. Vypneme, dnes provozujeme novou, podívejte se na porovnání dat z roku a z roku a vlastně řekněme, valíme to prostě na ty uživatele i jiné médii a kontaktní formulář. Tak když se zeptám na to jiné, tak mohla bych se zeptat, co ještě by tak jako mohlo být. A to se ptám teda i, ptám se i do Teamsu, ptám se i tady sám. Milová adresa na správce, no, teda klasika. Jeho portál Cenia.cz, sledují kolegové, nevím, kolik mailů tam denně chodí měsíčně, ale je to celkem využívaná adresa. Možná ještě se zeptám k těm dotazníkům, kdybyste nám chtěli někdo odpovědět. Ty dotazníky jsou mířené ve stylu, vy jednou za rok třeba nasměrujete na své uživatele dotazníky k tomu, co publikujete, nebo k tomu, jak jsou spokojeni s aplikací. Kdyby chtěl někdo odpovědět, klidně vstupte. Já bych to pořádali asi dva roky zpátky na kampaň na přehlednou webu a jednak na aplikace na možná dotaz mimo tady ten Mentimeter. Vy byste uvítali, kdyby třeba Národní geoportál na vás to mám přesunul skrz sociální sítě. Zajímalo by vás to? Skupina uživatelů, která jako to ani neví, že co tak vůbec existuje. Nicméně by pomohlo sloužit nějaký podpisy, přesně tak. Jakože kdyby existoval teda, dejme tomu, já nevím, jestli mám říkat Facebook, protože už se... Ty newslettery, máme trošku zkušenost s tím, že ty newslettery zapadávají. Přijdou, tak prostě zapadnou. Pokud nenamyslíte nějakou slevu, kterou člověk rozklikne jméno, tak to je zajímá, tak prostě informace. Moje zkušenost je taková, a je to strašně překvapující, že mnohem účinnější reklama na Facebooku nebo Twitteru než na LinkedInu.
LinkedIn, který by měl být profesionální, tam jsou odezvy naprosto minimální, ale na tom Facebooku, když se vybude skupina, tak tam jako je to dobrý a někdy je teda dobrý využívat i třeba další skupiny v nějaký dohodě. A ta odezva tam, já samozřejmě na Twitteru, tak tam jako ty odezvy jsou jako dost velký. A LinkedIn je překvapivý, ale když na to zareagují 2-3 lidi, tak je to hodně. No, máme dobrou zkušenost s Facebookem zeměměřického úřadu, že tam přeci jenom si můžeme dovolit komunikovat s uživateli nějakýma takovou lidový formou zábavnější než na oficiálních stránkách. Úřadu, takže to... Jo, a sledujete někdo Facebook ceny? Přijde vám lidovější a zábavnější? Přesto já bych vlastně, kdybych očekávala Facebook státní organizace, řekněme i třeba jenom k tomu tématu, tak pořád mám, to vnímám tak, jako, že by to mělo být něco rázně oficiálního, ale ta lidovější forma... Jak po grafické stránce, tak je to plný nějakých smajlíků a podobných věcí, které jsem si v životě na stránky. Že ČHMU, teda na jeho kolegové v TUSu vlastně odpovědi, tak jak by měli správně být, tak dává vulgarita z takového, co píšou veřejnost to na ulici. Funguje to velmi dobře. Kdyby to trvalo teda, ale... A víte zhruba, od jakého roku to máte? Začalo se to tak, jako máme dlouho Facebook třeba, ale řízení to máme posledních 5 let. Takže já musím říct, že jsem se nesetkal na Facebooku na různých odborných fórech, že by se tam objevovaly nějaké vulgarity nebo nějaké osobní útoky. Za celou dobu a pracuji s tím poměrně dlouho, se přes tímhle nesetkal. Takže u nás je kolegové, jak je u nás je to specifický, tak povědě vždycky špatně. Většinou si to vyřešili veřejnost mezi sebou, protože do těch vlastně jako komunikací, kdo od nás zasahuje, a on se to na zase pokříš. Je to takový, že potom už člověk, když jako do té komunikace vstoupí, tak je potřeba to dělat, že jo? Nelze zřídit Facebook a prostě tam hodit informace, pak se k tomu vrátit za měsíc a podobně. Tak bychom si takový komunikačního manažera. Začal s tím vlastně náš nový ředitel, Cenia má taky svůj Facebook, ale vnímám ho vlastně takový pořád relativně oficiální. Takže tady jsme se dostali přes sociální média na, řekla bych, jednu otázku, takovou celkem klíčovou, jestli současný geoportál, Národní geoportál Inspire vnímáte jako, řekněme, v úvozovkách ten národní. To, velmi často se setkáváme s tím, že je spíš tematický. Často je vlastně vzniká domněnka, že je to geoportál životního prostředí, případně geoportál jenom pro Inspire a podobně. Ale jestli vlastně váš pocit je takový, že to je v tuto chvíli ten národní geoportál. My, když jsme vlastně připravovali materiál pro ještě bývalou ministryni, ale v podstatě pro poradu vedení ministerstva životního prostředí, tak jsme prostě pracovali vždycky s tou variantou, že i současný geoportál, ač je veden jako Inspire a v zákoně řekněme o Inspire, tak splňuje jisté
charakteristiky toho fungování jako geoportál námi. Snaží se slučovat, centralizovat, publikovat. Vždycky narážíme na to, že ta zákonná povinnost není podpořená sankcemi, takže publikuje ten, kdo chce publikovat většinou, publikuje ten, kdo je donucen třeba v rámci koordinačního výboru pro Inspire, ale pak už je to vyloženě na nějaké dobrovůli každého. Takže prostě řekli jsme, že když budeme stavět geoportál nový, postavíme lepší na stejných principech a tím, že třeba teď je vlastně ve hře zákon o národní infrastruktuře pro prostorové informace, který uvádí budoucí národní geoportál, který bude provozovat ministerstvo životního prostředí, že bude taký národní, tak vlastně jsme nabídli vyzdílet zkušenost prostě z provozu těch několika minulých let a stavět na tom, co už bylo. A, takže vlastně mě celkem těší. Slyšíme, že geoportál máte jako národní. A, v čem vidíte hlavní přínos existence nějakého národního geoportálu? Bude potom to tak chvíli jenom takového toho vyklikávání chtít trochu na zamyslet. Kéž by to tak bylo teda, jo, protože, jak jsem říkala, pořád je ještě velká část toho, co vlastně z toho geoportálu odpadá a lze najít prostě pouze někde jinde. S centralizací naprosto souhlasím. Vše na jednom místě. Ten hlavní rozcestník pro to všechno. Já se trošičku zamýšlím nad tím, protože už vlastně teďko jedeme skoro hodinu. Jestli máte, ještě teda tady jednu otázku na vás mám, ale jestli máte chuť na pauzu, co byste tak tomu řekli? Je to ještě. To jsem teď přehlídla, všechno na jednu. Musí vystavovat. Ten přehled je prostě podle mého názoru stále přetrvává ta nejklíčovější věc. Ten národní geoportál by podle mého, a říkám podle mého, prostě je to tak, jak to cítím za těch posledních pár let provozu, by měl být super přehledný katalog národních dat. A tím si myslím, že by vlastně splnil svoji funkci a obhájil existenci. Ta myšlenka je dobrá, akorát z monopolu to znamená, že vlastně se bude muset být hodně za rámec Inspireu, protože v podstatě na národní úrovni Inspire jsou de facto ořezaný data. A pokud jakoby, aby to bylo opravdu plně využitelné na národní úrovni, tak my budeme muset jít jako to propojování plné dat, jo, protože ten Inspire, v mnoha případech ty data jsou už ořezaný tak, že pro toho národního uživatele jsou nepotřební. Ale vlastně celá taková hodně diskutovaná logika toho zpřístupňování dat, jak u nás, tak v Evropě. My jsme vlastně do toho v roce 2011 skočili tím, že jsme na národní geoportál nahrnuli vše a všechno to vysunuli do Evropy, čímž vlastně začal být takový boj o ten rating toho, že nemáme správně validní to a tamhle to a podobně tím, tak jsme to vydělili a bohužel vlastně to klíčové slovo Inspire tomu geoportálu za celá léta ubírá jeho využitelnost, podle mého, protože spoustu poskytovatelů diskutuje interně o tom, co všechno tam z přístup všechno, nebo jenom to pro Inspire. Toho, jak živa říkáme všechno a to pro Inspire si následně vydělíme, ale tohle je vlastně těžko obhajitelné třeba u managementu
říct, jako dejme tam všechno a vydělujeme potom to pro Inspire a podobně. Bylo by dobré vlastně na budoucí národní geoportál navolit opravdu všechno a úplně jednoduše přes standardizovanou katalogovou službu. A potom až na té úrovni toho geoportálu vlastně ta data rozdělovat do těch boxů, tam, co je relevantní na lokální úrovni, na regionální, národní, vlastně to tagování, které zavedla Evropská komise, vůbec není vlastně špatná logika toho, vlastně tato moje data jsou pouze z lokální, znamená, tato moje data jsou platná na národní úrovni, takže každopádně všechno. Ale jako v každém případě oproti té úrovni, případu se musí zakonit věci se zemědělstvím, protože to zemědělství je jako velký množství dat a vlastně tím, jak to bylo úplně mimo Inspire, tak vlastně ty věci se tam nepromítaly. Či jako vlastně v rámci připravovaného zákona o národní infrastruktuře pro prostorové informace se bude legislativně ukotvovat informační systém národní infrastruktury pro prostorové informace, který vlastně a bude se ukotvovat povinnost správcům dát vládit metadata do toho informačního systému národní infrastruktury pro prostorové informace, kdy to bude vlastně ten katalog všech prostorových dat v tom plném rozsahu na úrovni. Vlastně tato povinnost už existuje, protože jsou orgány státní správy na základě usnesení, který byla schovaná v ostatních dnech. Ale obecně se o tom neví, že ten informační systém, který je významný v prvním provozu, tak neděláme nějakou významnou kampaň, ale ta povinnost už je tady. Takže pokud jste to chtěli nebo i vyzkoušet, tak doporučuji vlastně ty produkce a už můžete si to odstupit. Třeba chvíli vím, že my tam máme nějaká data, že už se ptala se, na to je mnoho, že tam vkládat další referenta. Takže říkám, zatím je to pilotní provoz, děláme tam nějaké doplňky, aby možná připojit podcast. Nově je tam uvedena ta struktura té věty, kde je svobodu s námi mladým problém, verzi 4.2, čili plné ve spolupráci s možným pojelou cestou se vnitřování těch záhadek. Potom jako na jednu velkou věc a jestli jsme předpokládali, že v podstatě pokud jako využívám nějaký data, že je skutečně znám, a nebo by se mělo jít vlastně k semantickém popisu těch dat, jo? Protože pokud vlastně narazím na nějaký data a není tam nějaký feature katalog nebo něco, tak je dost často složitý v podstatě se v těch datech nic na to. A pokud, kam je to hypotetické, ale pokud budeme mluvit o nějakým v tom evropském jazyku nebo tak digital earth a tyhle záležitosti, kde by ty data měly být používány pro ty analýzy, tak jednak by bylo dobrý se zaměřit na tohle a další věci třeba i dávat nějaký, umožnit třeba nějaký user feedback. Jo? Vím, že to dělají vlastně ty Španělé docela a umožní třeba tyhle ty věci, protože i to může zase potom těm dalším uživatelům s těma datama pomoct. Mm-hmm. Tohle je, teď jste řekl, nejsem jistá, jestli jsme to zařadili i sem, ale minule jsme se vlastně ptali, jestli by vás zajímalo, nebo jestli byste pozitivně ohodnotili to, že by existovalo vlastně nějaký formát zpětné vazby přímo na ta konkrétní metadata, přímo tomu poskytovateli, tak aby se ty věci trošičku jako jednak se věděl, aby poskytovatel věděl, že ta jeho metadata někdo našel, že se mu zdají nedostatečná, že v nich něco chybí, případně špatné odkazy a podobně, taková, aby vznikla trošičku větší komunikace než toho typu, že je to vypublikováno u nás na Národním geoportálu a vlastně nám chodí tady o tom, že třeba něco nefunguje, my lidem vysvětlujeme, my jsme jenom provozovatel toho středu, vy musíte vlastně až daleko jako za tenhle ten portál na toho svého poskytovatele. Tak, poslední otázka z téhle z té úvodní obecné sekce. Máte geoportál, protože byly tady zmiňované zahraniční geoportály, který vás vyloženě natchl a řekli jste si, třeba je škoda, že tohle takhle není v České republice, případně takhle bychom chtěli budovat my náš
budoucí geoportál, můžete třeba hodit jenom název organizace, která ho provozuje, nebo napsat, já nevím co, francouzský národní geoportál, prostě cokoliv, co vás napadne. A tady vlastně jenom děkujeme za inspiraci. Při té diskusi tady zjistím nějakou zajímavou věc, že vlastně nemám nikdo vůbec zavedeno ten pojem, co to je geoportál. To, že vlastně třeba Česká geologická služba vysluje vstupy nepovažuje za geoportál, a když jsme se toho koukali, jestli někde máme definováno, co to je geoportál, tak jsme zjistili, že my máme národní geoportál. Tady máme teď v nově připravovaném zákoně pojem národní geoportál. Pojem geoportál je ve slovníku, nebo v českém slovníku ČUZK. A vlastně jinak nikde nemáme precizovaný nebo definovaný. To je taková zajímavost, kdybychom možná to mohli zvážit. Terminologickém. No je v tom ČUZK, nebo někde je v tom technologii. Ale je otázka, jestli bychom to třeba i neměli navrhnout do nového zákona, ten pojem geoportál. Díky tady za ten typ, ten švýcarský geoportál, to známe. Dvakrát dokonce. Se všichni podíváme. Je jako mě osobně docela zaujal geoportál, a teď si můžu vzpomenout, jestli je to Belgie nebo Vlámsko, kdy vlastně vy na titulní stranu přijdete a jsou tam dvě velká tlačítka, jdu na data nebo jdu na služby a prostě nic jiného nás ale jako nezajímá. Na to nezko. Dobře. Já bych řekla, že uděláme krátkou pauzu do, řekněme, do 10.45. Je to 10 minut. Prosím, protáhněte se, udělejte si kávu, obslužte se kávou, vynitráme a pojedeme dál. A mezi tím nám můžete třeba ještě psát tipy na do diskuze. Vracím se ke kolegům z Teamsu a kolegové tady zase začte postupně dojdou na svá místa se svojí kávou. Možná dejte mi prosím jenom do chatu palec nahoru, že vidíte a slyšíte v Teamsu. Výborně, děkuju moc. Jo. Takže přenos funguje. Měli bychom se teď bavit o vyhledávání datek. Pokud vás zajímá, jak jsme na tom časově, tak jsme zhruba za jednou třetinu. To znamená, že plánovali jsme seminář asi tak do 12.30, do 12. Já se budu snažit vést to v těchto intencích, abychom do té doby zhruba tak skončili. Budu brát, že 12.30 je vlastně nejzazší doba, je možné, že ještě uděláme jednu krátkou přestávku, protože chápu, že i tady v zasedačce, i třeba u vás doma u Klusu to lépe poplyne, když si uděláme ještě jednu pauzu. Takže, když budu mluvit o vyhledávání datech, tak se vlastně blížím nastínuju takovou to, jak jsem říkala, nejdůležitější část geoportálu, který mám. Pardon, ještě jsme tady zorganizovali účastníky místnosti. Tak vlastně míříme
na metadata, protože podle čeho vyhledáváme v datech, podle metadat, která někdo vytvoří a publikuje. A my se vás vlastně hned v té první otázce, kterou teď hodím, ptáme, podle čeho nejčastěji vyhledáváme. Když jsme volili ty kategorie, tak jsme se vlastně inspirovali tím, co jsou dnes takové ty nejčastější vyhledávací položky, které existují. Full text. Přijdu do katalogu, hodím klíčové slovo voda, vypadne vám 350 záznamů a vy musíte přijít dále, tak to je vlastně ten full text. Někdo rád vyhledává podle poskytovatele. Tematické kategorie, pokud jsou nabídnuty v Inspire, je to celkem jednoduché, jsou to témata Inspire, ale známe také tematické kategorie třeba podle normy ISO. Myslím si, že čím dál více jsou důležité typy licence, protože hledám jenom ta data, která prostě budou mi nabídnuta s licencí k nějakému volnému užití. Důležité jsou také formáty určitě. Pak jsme dali ještě jednu položku a to je příznak, tag nebo nějaké takové jako klasifikační rozdělení, třeba i vizuální. Na současném národním geoportálu vidíte třeba ananasy, nebo takový ten výřez ananasu u toho, co je publikováno do Inspire. Vidíte modrobílou ikonu u toho, co je publikováno jako otevřená data. Někdo může hledat podle data publikace. Dali jsme tohle otázku vlastně jako multi choice, mnoho výběrovou, můžete vybírat prostě více možností. A já si teďka jenom podívám, co vlastně máme za odpovědi full text. Ano, full text je velmi častý způsob, který teda většinou nevede úplně hned k tomu výsledku, co potřebujete, ale pokud samozřejmě existují ještě nějaké další kategorie, které vás různým omezením k tomu dovedou, tak to je asi ta správná možnost. Nikdo vlastně nezvolil jiné. Chtěla jsem vlastně také zjistit, jestli existuje ještě nějaká jiná kategorie, podle které byste třeba vyhledali. Ne poskytovatel. Jo, podle poskytovatele je, nebo podle organizace. Je to, řekla bych, že když se objevujeme, nebo když se pohybujeme tady v tom našem relativně malém geoinformačním písečku, tak zhruba přesně každý víme, která data jsou z toho. Takže podle poskytovatele bývá velmi častá cesta toho hledání, jaká data. Ten osobně třeba využívám já při kontrole poskytovatelů, tak abychom věděli, co jde na evropský geoportál Inspire, co nejde a potom. Tak, jenom tak vnímám, že zatímco předtím sdílelo ty odpovědi zhruba 23, ale předpokládám, že to je ještě tak z toho, že se vracíte třeba z přestavky. Tak já přeskočím na další otázku, kterou vlastně můžu vynechat, protože se dotazovala na tu kategorii jiné. Chtěli jsme vědět podle čeho ještě jiného, podle čeho jiného ještě data vyhledáváte. Teď tady metadatový katalog. Sami, jak jste říkali, tady zhruba třetina účastníků jsou jste provozovatelé geoportálu. Pravděpodobně na úklid ve svých datech používáte metadatový katalog. Zajímá nás, jestli máte nějaké vlastní řešení, jo? Nemusí to nutně metadatový katalog, který vypadá jako to, co je třeba na geoportálu, ale je to prostě nějaké vlastní řešení, ze kterého potom plynou vaše metadata do národního geoportálu, a nebo vytváříte, ukládáte metadata do toho katalogu národního geoportálu a katalogizaci metadat neřeším, to je šťastný jedinec, který odvážně řekl, že se tu panalitou jako metadaty zabývat nebude. Ale v pořádku, já to zase beru z toho pohledu, že asi to třeba řeší někdo jiný. Jednou na Evropské Inspire konferenci probíhala dlouhá debata o tom, k čemu metadata.
když se dá všechno najít jednoduchým searchem Google, tak pousmáli jste se, někdo tehdy správně poznamenal, že ano, search Google funguje, pokud teda ale ta data někde jsou uvedená, a když jsou ta data někde uvedená, tak pravděpodobně mají sebe nějaké popisné informace. Metadata. Takže metadatový katalog máte. Tahle otázka, teda jsem zapomněla zmínit, je mířena také i na vás třeba dodavatele firmy, co jste, jo, prostě máte metadatový katalog ve smyslu, instalovali jste někomu metadatový katalog, protože, jak říkám, ta informace přenesená od zákazníka, jak ona stejně důležitá jako od toho zákazníka samotného, od toho samotného provozovatele. Dva účastníci katalogu, když jsme to neřešili. Další otázkou je, jestli provozujete nad vaším katalogem katalogovou službu. Někdo může mít katalog a používat ho vyloženě jenom interně pro úklid ve vlastních datech interně. Někdo ho může využít i tak, že nastaví katalogovou službu nad katalogem a využívá ji pro zpřístupňování do dalších portálů, typicky u nás na Národní geoportál Inspire. A někdo může mít interní katalog a přesto tu katalogovou službu nemít a potom používat pro ukládání a následnou publikaci metadat jenom Geoporta. Nemůžete být v kategorii nevím, protože nevíte třeba, jak je to u vás zorganizováno. Tady zase směřuji i na firmy, na dodavatele, vy můžete být vy sami provozovatele katalogové služby pro někoho, tak řekněme, že nám třeba dejte i tady odpověď. Tak přecházím na další otázku, protože nás zajímá, řekněme, že teda tu katalogovou službu, když už ji provozujete, tak ji asi na Národní geoportál Inspire přistupujete, ale zajímá nás, jestli se zabýváte i publikací dat do Národního katalogu otevřených. My jsme si v ceny tímhle cvičením prošli, to publikací na Národního katalogu otevřených dat. Vlastně jsme zjistili, že je to taková samostatná disciplína. Není to plynule jedna ku jedné, že vezmeme katalogovou službu, kterou běžně obsloužíme Evropský geoportál, a že bychom tím obsloužili i Národní katalog otevřených dat. Je to celkem složitá věc. Vy jste splnili všechny podmínky, které oni vlastně mají a jsou jako na technické úrovni vám předloženy. Ale je to opravdu časově náročné cvičení dostat se prostě z vlastního katalogu, Národního katalogu otevřených dat. Pracujeme na tom a ano, to je zhruba ten stav, který jsem očekávala. Neplánujeme, tady bych vás asi jenom možná upozornila, že v podstatě ta povinnost publikace do Národního katalogu otevřených dat je daná také zákonem. Je to vlastně novelizace zákona 106 a opět tak stejně jako Inspire neexistují za to sankce, ale vaše data by měla být zpřístupněna do Národního katalogu otevřených dat. A my jsme tady jenom v té geo části, ale Národní katalog otevřených dat dá vlastně všechna data elektronické podobě. Najdete tam třeba i faktoru najet na krysy nebo tak, ale prostě všechno, co je elektronicky publikováno, je Národní katalog otevřených dat. A pro ty z vás, kteří máte tu katalogovou službu a už jsme vyčerpali tu možnost, že teda s ní přicházíte na Národní geoportál Inspire a Národní katalog otevřených dat, tak nás zajímá, k čemu dalšímu ji využíváte. Jestli je ještě nějaký další tam vlastně s tou službou svoje metadata zpřístupňujete. Já si dokážu představit, že existují vlastně tematické evropské nadřazené portály, kdy teda že máme Národní geoportál Inspire, tak vlastně si vystačíme jenom
tohle s tou jednou službou, kam můžete nějaký portál, ale vy sami můžete mířit jinam, ještě na, nevím, jestli třeba Eurotier Survey má, ano, přesně tak, GDI, je to geologický portál, já nevím, tu zkratku, jestli byste mi rozklíčovali. Aha, takže je to vlastně geologická, evropská geologická infrastruktura. Asi tady někdo... Jo, je to na základě spolupráce. Já jsem právě myslela, to mě právě zajímalo, jestli projektové portály, ano. A ještě všichni zpřístupňujeme na evropský datový portál. Několika představy, aniž ano. Jo, ten evropský datový portál, teď myslím, že to je Data Europe, nebo nějak. To je taková velký otazník, protože jsme na to narazili vlastně ve spolupráci s Národním katalogem otevřených dat. Zdá se, že vlastně ten datový, evropský datový portál bere nějaké katalogové služby, které naše jde a zároveň ještě pobírá z Národního katalogu otevřených dat a ty věci se tam mixují. A my jsme si dali takový závazek v ceně, že zkusíme rozlousknout, jakým způsobem to probíhá, aby se to dalo nějak jako centralizovat a aby byl takový můj dojem, že prostě, aby na tom portálu byla pozorka nějaká ten portál naší katalogové služby a ty tam někdo prostě zadal a tak si to tam všechno zbírá. A protože tady stále nikdo nereaguje, pokud říkám nějaké nesmysly a někdo byste se chtěl v rámci Teamsu ohradit, tak se prosím vás ohradíte, protože tahle věc nás celkem trápí, že kapacitně prostě je to tak, že zatím necháváme být a portál evropský portál otevřených dat. No, už se to teďka nebude, já jsem otevřených dat, ale vše dat, jako, nebo... To je taky v názoru hromada. Je to zajímavé. Ano, ale připravuje se právě vlastně na evropskou legislativu návrhu věcného záměru zákona o datech veřejného sektoru. To bude také docela zajímavá věc, která na nás dopadne. Je to taky teda věcný záměr. Myslím si, že to bez jde do výzvu. Docela se jmenuje se to European Data Act. Možná jste na to ve svých vlastně tematických komunitách někde narazili. A stejně tak, jako u nás je vlastně zákon o svobodném přístupu k informacím, zákon o informacích, o přístupu k informacím o životním prostředí a tak dále. Jsou takzvané různé informační zákony, tak vlastně i tak na úrovni Evropské unie jsou zákony různé informační a jak INSPIRE nezahrnuje všechna témata a všechny datové typy. Pak je tady třeba nějaké nařízení Copernicus a Open Data Directive a podobně, tak vlastně i na evropské úrovni se zjistilo, že by to chtělo něčím zastřešit. A pokud jste někdy slyšeli slovo Data Act, tak je to přesně to, co tady vlastně kolegyně zmiňovala. Můžete sledovat zajímavou informaci, že teď si myslím, jestli je to pod... Takže se legislativy nějak, tak data space, to je teďka vlastně na evropské úrovni, se nemluví o ničem jiným než o data space, ale z toho by vlastně měl být ten digital health, by měl být vlastně mezi tím, což se volí jako potenciální název se Inspire. Ale jestli se to nějak vůbec promítá do legislativy, nebo jestli to jsou dvě věci, které jdou naprosto paralelně teďka. Vlastně tady byla BDB konference někdy v prosinci, tam se nemluvilo o ničem jiným v podstatě. Aha. No takže teď jsme dovyhledali datek, vypublikovali nebo promluvili lehce o vašich katalogích.
přišli bychom vlastně k tomu, jak ta metadata vznikají, validují se, publikují a tak dále. Takže je opravdu jenom taková zakřípací otázka. Metadata ve vaší firmě, organizaci tvoříte jenom vy, děláte nebo metadata vytváří se kolegu najednou podle, řekněme, agendy, podle druhou dat, nebo máte nějaké automatizované nástroje, které vlastně vytváří metadata automaticky. Nebo metadata vůbec neděláme, tam by to mohlo být ty dvě odpovědi, metadata vůbec neřešíš. Asi musíte tady zmizet s tím, abyste viděli v tím Sukot na Mentimeter, ano. Vytváří automaticky, tady bych čekala, že to bude asi čemu se tká, že jo? Odpověď. Ne. Tak se zeptám, kdo. My se snažíme nějakým způsobem tohle vytvářet automaticky a ono to i souvisí s tím, že vlastně ta další věc, která se vůbec neřeší nebo nediskutuje, že by v podstatě, pokud budu nejen publikovat data jako takový, ale pokud budu publikovat procesovaný data, v podstatě by mělo být součástí toho procesu i automatická generace metadat. To je věc, o který nějak se snažíme. Tam vlastně tohle to úplně chybí a mělo by vlastně, pokud dělám nějaký proces, generuju nový data, tak vlastně do toho publikovat zdroje dat, metodu, jo, protože, aby to mělo nějaký smysl. A tohle to jsou třeba věci, které by se asi měly dělat automaticky. Kdybychom teď měli minulém roce díky ministerstvu vnitra možnost účastnit se vývoje informačního systému pro veřejné služby a služby veřejné správy INSPIRE, kde vlastně součástí toho systému je software, který vlastně při nahrání dál zařídí vám a zařídí zároveň publikaci metadat. Je to vlastně takhle dobře vymyšleno. Jo. A ty vyřešíme na místě. Heslo máte, řekně. Jo. Já se držím připojit. To bude říct. A tak asi můžu se dělat klidně před tím připojení. No, jsme to Aha. Jenom tady tam i pohodě mohli spadnout na straně tím, můžeš za klukama jít jako. Zdá se, že teda omlouváme se účastníkům online, řeším problém z Wi-Fi, ale zdá se, že to běží jak má. Takže obecně prostě metadata, jak jsme si řekli, pokud mají být vyhledatelná, jsou nějakým způsobem vytvářena. Zajímá nás zase s ohledem na to, co bude případně třeba v budoucím geoportálu, jestli pro tvorbu metadat využíváte editor Národního geoportálu, vlastní editor, který jsme napsali, je součástí vašeho katalogu, ale vlastně může stát i mimo ten katalog. Můžete taky metadata vytvářet od nuly prostě ručně v XML editoru, nebo volíte ještě nějaký jiný způsob. To se potom zeptám, jaký, ale nebojte se tam dát odpad. Jde o to v podstatě, když bude člověk přemýšlet nad tím, co budoucí evropský národní geoportál by měl obsahovat, jestli vlastně po 11 letech toho, co je potřeba se taky zahýbat, má ještě smysl provozovat veřejně dostupný nástroj, jestli vlastně všichni už nejsou nějakým způsobem zdatní. V tom, co tvořit. Ten jiný způsob ještě, ano, ten jiný způsob mě ještě napadlo, že vlastně některé tematické portály, které jsou třeba výstupem nějakého evropského projektu, tak taky mývají své editory. Máme tady dotaz
sále i v Teamsu, takže nejdřív vyřídíme Teams. Prosím, Jachime, můžeš mluvit. Jo, rozumím tomu správně, že my teď jako nemáme monitoring toho, jestli to ty lidi používají nebo nepoužívají, nebo kolik lidí to používá, tak na tom stávajícím geoportálu. No, ano. Jo, okay, tak tohle to je možná odpověď, jo, jako k čemu ten monitoring je dobrý. Přesně na to, abychom věděli, jaký služby teda má smysl rozvíjet nebo ne a tak dále. Ten současný geoportál, jak jsem říkala, prostě došlo k migraci v roce 2021 a některé služby už se prostě přestaly provozovat s výhledem toho, že velmi brzy vznikne geoportál nový, což byla mílka, ale trochu nás jako přibrzdila korona a všechny ty další věci a další rozjezd ministerstva v rámci předsednictví. Tak nemonitoruje se to, ale je to poplatné té době, kdy geoportál vznikl, protože on vznikl v roce 2011, kdy nikdo žádný editor neměl, zkušenosti s metadatama byly jako velmi nízké, takže a protože to byla vlastně klíčová a základní povinnost z celého Inspiru, která měla být splněna do roku 2009, případně 11, myslím, že tak bylo potřeba lidem naservírovat něco, s čím budou moct tu povinnost plnit. Ještě tam dám slovo Sálu. Si myslím, že tu otázku by bylo dobrý teraz analyzovat, kolik vlastně dat nebo od kolika poskytovatelů data harvestujete a kolik lidí tam dávalo metadata přes editor. To asi lepší odpověď, než jako co si tady takhle sebereme. Jo. Tohle jsme schopni například tam ještě otázka jako je množství dat, jestli teda to se nekryje samozřejmě množství těch poskytovatelů. Někdo poskytuje jedno metadato a jeden záznam a někdo stovky. A vím, že třeba lidi, kteří jsou ve výzkumných organizacích, třeba v akademii, tak a jsou to data docela zajímavé, například o seismických monitorovacích sítí, které pokrývají celou Českou republiku nebo jsou i zahraniční. A ty nemají vlastní katalogy. A my jsme třeba v rámci nějakého projektu 6 subjektů takhle jako by dotlačili k tomu, že tam třeba dali data a informace o tom skrz editor schválně, ne jako skrz naší organizace. Takže to si myslím, že je důležité, že ty drobnější, kteří vlastně se zabývají 10 let jednou nějakou monitorovací sítí, ale ty data jsou důležitý, tak jdou přes editor třeba. Ano. Pravdou je, to samozřejmě ano, tohle jsou věci, které jsme schopni zjistit, protože víme, kolik poskytovatelů na geoportál harvestujeme a víme, kolik poskytovatelů ukládá ručně vytvořená metadata na geoportálu. A je to samozřejmě minorita, jsou to přesně ty jednotky lidí, kteří se vrátí třeba jednou ročně v rámci aktualizace, tak vytvoří nová metadata nebo případně zaktualizují. Tak jsou to jako vozovká kropky. Nicméně přesně potom přijdou tyhle případy, kdy je potřeba nějaká metadata vytvořit a není kde. Ještě dávno, asi před 8 lety vlastně Evropská komise provozovala sama taky editor přesně z těchto důvodů, protože členské státy musely naplnit povinnost a neměly k tomu nástroje. Evropská komise za to byla kritizovaná. A tak oni udělali ten vstup, ten editor už neprovozují, ale když takhle fungoval přesně pro tyhle stěny. Je to většinou vědecká komunita, škol a akademie. Ano, co já vím, no. Děkuji, jestli můžu mít ještě poznámku tady těm editorům. Je otázkou takový, jestli všichni tím, kdo teda používají vlastní editory nebo editují, tak to je už ne, jestli se teď splní požadavky do Zajímavá věc, tohle tady v otázce nedali. Já netvrdím, že nesplňují, jenom jako bylo to třeba. Takže jestliže chceme, aby se povědomí rozšiřovalo a to bylo nějak dávat dál do pořádku, tak si myslím, že to je dobré. Mění se lidi na pozici a tak dále, že to bylo by mluví. Myslím si, že ta pozice se toho maskuje.
Vlastně tímhle s tím budeme potom ještě uzavírat ten dnešní seminář a tu diskuzi o aplikačním rozhraní a nástrojích, které vlastně by z geoportálu byly využitelné. A rozhodně třeba ten editor, který zároveň obsahuje i validace metadat, tak je věc, kterou cítíme, že bychom měli i nadále provozovat a udržovat, i když teda dalo by se říct, že je to mizivá část těch, kteří ho využívat. Tak pojďme dál. To je jenom taková vlastně soukromá otázka. Zajímá nás technologie. No, ano. Takže na to ještě jedna souvislost. Ono to vychází z nových připravovaných výzkumných projektů v rámci ministerstva vnitra. Se začíná na úrovni hlavního architekta e-governmentu změnit myšlenku, že by mohly existovat prostě určité moduly, které v této státní odnosi, které by pak byly použitelné subjekty veřejné zprávy, protože říká, že i fond třeba my jsme vlastně mířili, i jak jsem říkala zase na konci těch otázek, že chtěli bychom vlastně i ty nástroje, aby byly použitelné i dále, ty, co budou vyvinuté, aby nezůstaly vlastně zakonzervovány a zablokovány jenom v geoportálu. Mohla bych se zeptat na CKAM, kdo odpověděl, když tak jenom vidíte odpověď do četu, nebo tady bylo dobře, tak bych. Je to teda pro účastníky online, je to ministerstvo vnitra v rámci informačního systému pro veřejné služby a služby veřejné správy, kde je vlastně implementován CKAM. Uvidíme časem vlastně, jestli hodně nebo nevhodně. Ještě jeden CKAM. Ještě také můžete vnitra. Tak jo. Vlastní proprietární katalog. Možná bych se na tohle zeptal. Bych chtěl odpovědět, jestli je to někdo v chatu, anebo někdo tady. A jiný mě taky zajímalo, jestli ještě nějak. Malinko mě překvapuje, že vlastně se nikde neumíme ten Geo Network. Geo Network se zdá být celkem oblíbený implementací, když se člověk podívá do zahraničí. Moje zkušenost je taková, že v tom zahraničí v poslední době Geo Network byl trochu vytlačený CKNem, že hodně aktivit přešlo, když já teda nevidím CKN jako ideální pro prostorový data, ale hodně aktivit v Evropě přešlo na CKN a trošičku to vytlačovalo Geo Network. Když jako já osobně bych ten Geo Network vždycky dal přednost před CKNem, ale tohle to byl aspoň jako třeba ten výzkumný projekt, který v tomhle tom poměrně dost trend, jo, že hodně lidí tím, jak se začal všude tlačit CKN, začal pokoušet dělat prostorový data v CKNu. Taky jsme ho našli mnoha implementacích, ale vlastně většinou je to primárně implementace pro neprostorová data, právě nějaký státní open data, tu a tamhle městská a tak dále. Poprosím ještě komentář, Jachime, klidně z mikrofonu. Jo, ono to podle mě ukazuje jako ty praktické potřeby. A jako třeba složitost toho Geo Networku nebo obecně toho geosvěta, katalog Service for Web, což je jako pro mě šílený standard na nějaký praktický uchopení. A ten CKAN, který na to jde z druhé strany, jako by spíš přidává nějaký úplně primitivní prostorový informace k obecným, řeknu, metadatům nebo datům o datech. A možná to je ten důvod, jo, že prostě ta praktická potřeba je někde jinde, než jeden Geo Network, jo, nebo obecně katalog Service for Web. No. A já vlastně nevím, jaká je tam podpora pro editor, ale pro katalogovou službu se hodně začíná mluvit obecně o PySSL.
No a to je, PyCSW nemá editor, že jo, to je jenom server, který se dělá. Právě nevím, jestli proto existuje vlastně dneska nějaký editor, ale vím, že jako se o tom začíná mluvit hodně. No, PyCSW se dá právě napojit například na CKAN, takže potom obsluhuje tu jako potřebu mít tam ten katalog service for web jako rozhraní, ale ten editor tam není. Teď je vlastně... Můžu k tomu něco? Ano, ano, díky. Slyšíte mě, Štěpán Kafka, Hrobster, hele. CKAN figuroval ve světě těch otevřených dát a ta podpora toho prostorového vlastně těch metadat nebyla úplně extra, jo. Co jsem koukal, Pále, v poslední době třeba anglický katalog otevřených dat nebo i další, tak právě, myslím, že právě od toho CKANu zase odcházejí a mají vlastně nějaké řešení proprietární, které tam nevidím zatím, jo. Ale ten CKAN byl nějaký, myslím, že aspoň u těch velkých organizací nebo tak, tak mi připadá, že od toho CKANu odcházejí pryč, jo. A to se týče těch otevřených dat nebo publikace otevřených dat, oni jsou to dva takové světy, které nejsou ještě úplně si nerozumějí navzájem a je potřeba nějak s ním jakoby komunikovat. Jo. Co se týče katalogové služby, je verze 3 už, všechny tyhle katalogy evropských prostorových dat chodí na verzi 2, ale verze 3 by, myslím, že není zase natolik rozdílná od ty verze 2, ale problém není ta katalogová služba, ale ty metadata, které jsou v tom ISO formátu, jo, to ISO AP1. Prostě ty ISO metadata, to je příšerný standard. Myslím si, že do budoucnosti stejně se to nějak vytlačí těmi standardy, které se používají v tom světě otevřených dat, to znamená DCAT a tak. Nicméně ty zase nejsou doteďka tam, jak jsou pořád i ta implementace toho prostorovna tam není úplně košer a není úplně doladěná a myslím, že je to otázka vůbec nějakého dalšího vývoje, prostě kudy to půjde. No. Štěpán, ty jsem... Takže já jsem řekl asi 5 věcí najednou, ale tak snad. Já ještě tady sleduju v chatu dva komentáře, tak já nechám teď promluvit, jak mám čepitka, že se hlásil první, pak Karel Charvát a nevím, jestli ještě Rado Chudý bude chtít potom něco dodat. Tak já chyme, máš slovo. Ne? Teď jsem zapnul mikrofon. Když tady filozofuji nad světem otevřených dat a prostorových dat, jak se to jako míchá. Že jo, já jsem měl jednoho kamaráda, nebo snad doufám ještě mám, který vždycky říkal, hele, on stačí textový soubor prostě někde nahraný u těch shapefileů, jo, ve výsledku. A když teda řeknu, jako to je ten jeden prakticky orientovaný jako přístup a skoro bych řekl extrém, tak a potom na druhé straně je ten extrém toho prostorového světa a katalog service for web po všech těch ISO formátů, tak je to prostě, ty praktické potřeby jsou podle mě někde jinde, než jsme se jako ustandardizovali ve výsledku. Rád bych upozornil na stack, jako řeknu novej možná, přístup, jak katalogizovat prostorový data, který je výrazně bližší možná nějakému směru jako CK, ale to je prostě jednoduchý, prakticky uchopený. Už v tuhle chvíli to má podporu ve všech možných softwarech. Já bych rád viděl, aby se ten náš jako svět ubíral spíš tímhle směrem, jo, než směrem jako 3 XML navzájem na sebe navázaných a tak. Takže stack bych doporučil jaký pozornosti v tuhle chvíli. Tak já nejdřív bych reagoval na Štěpáne, nevím, jestli z postřeh, ale začal se o GC a zase znovu mluvit o geodikatu, ale teďka bez toho IP vzadu. Nějak se začalo zase mluvit, že by se s tím mělo začít hejbat. To je jedna věc. Druhá věc, já chybě
částečně s tebou souhlasím. Z druhé strany je problém, ale to možná souvisí i trošičku to, co říkal ty, co tady říká paní kolegyně, vlastně o těch třeba vědeckých datech, že tam někdy asi jako opravdu je ten Inspire profil je složitý. Na druhou stranu nějaká standardizace by tam měla být, aby vlastně pokud s datama pracují třeba od jiného vědce nebo od někoho jiného, abych vlastně vůbec tušil, jakou metodu ty data vznikly a tak, jo. Protože pokud mám nějaký data použít, tak něco o jejich původu musím vědět, takže nějaká standardizace musí být. Asi se shodneme všichni tři, že ISO 19115 není to úplně, co je nejšťastnější, jo, tak asi takhle, jo. Já bych do toho možná vnesla právě to, co tady malinko čtu z komentáře pana Chudého, já když tak potom poprosím, aby to i řekl, ale jde o to, že bohužel, jako i když budeme chtít být národní geoportál, tak evropský geoportál nás bude přijímat pouze s tou katalogovou službou, tak jak je nadefinovaný. Možná mě odborníci jako vyvedete z míry, ale vlastně, jestli to, co Jáchyme, ty říkáš, nás potom nevyautuje z toho, že se nedostaneme na evropský geoportál, protože nebudeme splňovat tu CSV služby. No, jako já říkám asi něco jako, že celý ten obor jako bude potřebovat nějak zatřást, jo? Tak já jsem neměl možnost být na Inspire konferencích, ale možná to je přesně to téma, jako který by se tam mělo vzníst, jo? Jestli ten katalog Service for Web je opravdu ten spíš, kam chceme jít, a jestli to opravdu za ty roky se ukázalo jako to funkční řešení, jako který nám všem hrozně pomáhá, jo? Nebo jestli spíš o to všechny ty státní organizace nezakopáváme a přes celou Evropu. A jestli by možná jako nestálo za to trochu předefinovat, nebo možná přidat nějaký další jednodušší přístup. No. To je tak, jako to, co říkám. Samozřejmě v tuhle tu chvíli bez CSVčka se to dělat nedá. No. To je jako bohužel pravda. Tak teď, jestli chcete, pane Chudý, dokumentovat to, co jste napsal do chatu. Tak to byla len taká moja poznámka na okraj tej PAI CSV, že tam je například rozpor, to, co jsem tam uviedol, že vlastne ten štandard CSV 2.0 vychádza z ISO aplikačného profilu a Inspire už vymyslel nejaké nové kódovanie a ono to celé nie je v súlade. Čiže to je také niektoré veci, že tiež v rámci Európskej komisie nevie, čo robí pravá ruka, nevie, čo robí ľavá. Takže to len na margo toho a plus vlastne dal som odkaz na tie novšie štandardy OGC API, ktoré sa podľa mňa aspoň trošku približujú tomu reálnemu nejakému svetu, ktorý teraz funguje a ako fungujú API, rozhranie a podobne, nie skostnatele CSV, XML rozhrania, s ktorými fakt má hoci kto problém. Ešte pán Kavka dodáva, že pro textové soubory je to nejefektivnější. Takhle sme to leta dělali a bylo to nejrychlejší a nedali se ztratit. No, to dělá ten stack, že jo, akorát prostě je to zakletý v JSONech. JSON je tiež text. Dobrý den, Šimon Zeman, já se tomu trošku připojím, k těm metadatům. Já jsem byl jen teda člověk, který do ISI navrhnul právě CKAN. Jinak jako s někým si tykám, s někým vykám, budu to říkat tak jako obecně. Já to tak jako celá dlouho poslouchám. Já si myslím, že ale trošku se zapomíná asi jako definovat, co je cílem toho geoportálu, protože my se tady bavíme třeba o technologiích, ale vejme si jako ruku na srdce, kdo používá jako Google, jo, a říkáte, že něco není dobrý na prostorový data nebo není. Já jsem teda možná trošku asi jednoduchý, s tím způsobem trošku souhlasím s Jáchymem, možná je Jáchym trošku územní, ale já říkám, myslete taky na ty lidi, kteří to chtějí používat, jo. Oni jako nechtějí řešit žádný standardy, jako mě trošku připadá, že tady se bavíme o geoportálu, který je určený pro nějaký v oboru znalý lidi, jo. Ale když si vemte prostě babičku z Kojčic, jo, a ta by ten geoportál měla používat taky a ona prostě, ten cíl by měl být kladený na to, aby to bylo co nejjednodušší, my se mi to rozhraní. Ty technologie jsou si samozřejmě jedna věc, ale to je už nějaká fáze, nějaký implementace nebo řešení těch katalogů požadavků, jo. Ale prostě oni chtějí něco líbivýho, hezkýho a rozumím, jako dneska jsou všichni zvyklí hnedka všechno hledat full textem, jo. Katalogům už jako odzvonila hrana už jako před x možná desítkama let, jo.
To znamená, že prostě ty data v těch ty metadata ve v podstatě je úplně jedno, jestli to prostorový data, textový data nebo jakýkoliv. Ty lidi je prostě musí umět najít. Jo. A katalogy dneska už nikdo nepoužívá. Jo. To je prostě jako strašně stará záležitost. A takže ty data prostě do toho full textu napíšu, co potřebuji a měl bych ten výsledek dostat. Jo. Tady bylo řečeno asi před hodinou a půl, že ten full text nedává úplně relevantní výsledky. Já říkám, je to špatná implementace full textu. Jo. Já tam prostě musím napsat, co hledám a ve svým podstatě bych měl fungovat opravdu jako ten Google. Jo. Jakože prostě takhle to prostě je. A třeba ten scan to podle mě naplně úplně jako dostatečně. A jestli to je prostorový nebo neprostorový, já jsem úplně nechápu, jako v čem je prostor problém skanu jako v prostorových datech. Jo. Je to metadatový katalog, je ve svým podstatě prostě jenom katalog prostě dat, který tam mám, a když to bude dobře zafulltextovaný, jo, dobře prostě zaindexovaný, tak tam najdu úplně všechno na tři kliky, jo. Těch ukázek ve světě je prostě mraky, jo. To jako existuje. A já tam jenom hledám odkaz na ty data, jo. Já tam jako nepotřebuju ten scan, jako já jsem mi to Jitko ukazoval. Prostě existuje nějakým tom Yorku, prostě je tam náhled na ty data, je tam odkaz prostě na ty data, v kterém si to můžu stáhnout, můžu se někam připojit na nějakou službu. A to tomu uživateli stačí. Samozřejmě jako, jsou tam potřeba další informace, kde ty data vznikly a podobně, ale to tom skanu můžu napsat úplně v pohodě. Zapomíná se na to, že primární původce těch metadat jsou ty lidi, kteří ty metadata píšou. A moje zkušenost je taková, že ty lidi, kteří vlastně mají plnit ten metadatový katalog, na to dost kašlou. A právě to je důvod, proč ty metadatové katalogy fungují, jakože nefungují. Jo, že prostě ty lidi nevyplní ty políčka, nepoužívají to prostě, napíšou tam nějaký obecné věci. Jo. Takže jako já jsem jako za, že prostě scan je jako fakt jeden nejrozšířenější metadatový katalog na světě a metadatový katalog na prostorový data nebo na knížky nebo na cokoliv jiného je úplně jedno, to funguje všechno úplně stejně, jo. Jestli mám hledat prostě knížku nebo prostě vrstvu vodstva, je úplně bůst, jo. To je jakoby jenom taková poznámka jako na okraj. Ale hlavně chtěl jsem říct, aby se jako myslel ten geoportál, že z mýho pohledu třeba cílem toho geoportálu by měl být takovej, aby to použilo 100 000 lidí, prostě 100 000 přístupů třeba za měsíc. A na to bychom se prostě měli jako orientovat, protože to má být pro lidi, to nemá být jenom pro gisáky, kterých je 5,5 tady v republice a po světě. Jenom taková jako poznámka jako tady k té debatě. Díky, že tady technologie, to byla jenom taková otázka vložená jako na probuzení vaší pozornosti, takže rozproudila největší diskuzi. Ještě tady mám jeden komentář přímo psále Karel Karva. Já bych řekl, že u prostorového katalogu vlastně ten katalog v podstatě z jedné strany by neměl být vůbec vidět, jo. Že ten katalog by měl být někde na pozadí. Já pokud hledám prostorový data, tak většinou si chci ty data hned zpracovávat nebo zobrazit. Já, abych si někde našel adresu VMSky, odtamtud ji bral, odtamtud ji kopíroval, to mě přijde naprosto postavený na hlavu a naprostej nesmysl. Takže tady není jako ve stylu Google vyhledat data, ale já ten katalog search nějak, i když a podporu, aby to byl třeba full textový search, vždycky má být zapojený nějakým klientovi. A já z toho klienta už, nebo z té aplikace to používám, ale já tam pak potřebuji vědět jako víc věcí. Jo, já potřebuji vědět, jaká to je služba, protože jinak budu pracovat s VFS službou, jinak budu pracovat s VMS službou. Potřebuji samozřejmě dát nějaký prostorový extent, protože nebudu klikat na třikrát, abych zjistil, odkud ty data jsou, ale já potřebuji těch dat mít nějak jasně vymezený prostorový extent, protože když si otevřu mapový okno, tak chci vidět data, které odpovídají tomhle tomu prostoru v mapovém okně a ne někde vyhledávat na pomocí textového searche tyhle ty věci. Takže ono tam jako určitá věc je na druhou stranu, spousta věcí samozřejmě se dá vlastně do těch metadat, nebudu teďka mluvit o validním Inspire profilu nebo tak, ale spousta těch věcí do těch metadat se dá vygenerovat přímo, když ty data někde publikuju. Pokud někam nahrávám data, tak vlastně
ty systémy si umějí přečíst extent, umějí k tomu dát jako další věci a část těch metadat se dá vždycky okamžitě vyplňovat přímo. Nakonec, i když publikují jenom údaje o VMSC, tak je to tyhle ty základní metadata vyčte. Jo. Takže otázka, jestli potřebuji samozřejmě plný profil, a zvlášť pro ty třeba vědecký, pro ty studijní, tak tam to určitě asi není potřeba, ale z druhé strany tam potřebuji právě řadu těch věcí, které jsou prostorové, a když bych si napojil CKAN do svého mapového okna a ono mi to tam bude házet odkazy na knížky a já si s tím neporadím, tak jako to není pro mě ideální. Já na to zareaguju, ale to už se v tomhletom případě nebavím o metadatovém katalogu, protože to není metadatový katalog a zase já můžu na to opáčit tím, že třeba já nechci vůbec si data někde zobrazovat. Já si chci stáhnout, já je prostě analyzuju, nahraju se do nějaký databáze, píšu zatím nějaký skripty, já chci ty data jenom stáhnout. Já je prostě jako nepotřebuju. Jo? Mě VMSky mi nezajímají, VFS taky ne, já s těmi datami nic neudělám. Já je potřebuji se mít u sebe. Jo, a teď jsme vlastně o tom, že je tady jedna ta vaše prostě, ten váš pohled na ty data, jak s ním pracujete, a ten můj pohled. Jo, takže teď jde o to, že z mýho pohledu ten metadatový katalog jako čistý řeší ty pohledy oba dva, a pokud já si je chci stáhnout, tak si je stáhnu, mám tam odkaz. No a vy si z toho vezmete ten odkaz a otevřete si to v nějakém svým GISu nebo v něčem, co chcete, prostě nějakým softwaru, to je jedno, jaký používáte. A je to vlastně v podstatě ten princip toho metadatového katalogu. Metadatový katalog není tady od toho, aby tam byla nějaká fuzovka, jako nějaký webový klient, nazvu to takhle úplně blbě, ale nicméně to, na to přesně jakoby není. To je metadatový katalog, jo? Že potom může vzniknout nějaká další aplikace, která s tím metadatovým katalogem je propojená, kde ty data si můžu zobrazit v nějakým webový prohlížečce, to už je věc jiná. Tohle je čistý metadatový katalog, jo. Vy prostě jako taky nejdete do knihovny, nehledáte knížku a nemáte tam rovnou čtečku, jo. Taky si tu knížku musíte stáhnout a dát si do čtečky prostě. Takže jako já se na to koukám, takže se tady možná trošku mísej jako pojmy s dojmy, že prostě jako je dobrý jako to oddělovat a nějak to začít členit i ten geoportál. Jsou tady určitý počet uživatelů, kteří chtějí tohle a tohle. Budu mít čistý metadatový katalog a ten potom můžu provázat s nějakou prohlížečkou, to není žádný problém. Ale zároveň splním vaše nároky, že si to můžu prohlídnout, nebo rovnou třeba zobrazit, nebo to můžete na to kliknout a nastavíte si prostě v rámci operačního systému, zobrazí se mi to tady v tom mým jako softwaru, který chci. To není žádný problém. Takže jako já si myslím, aby jsme tady jako nevytvářeli, jo, je dobrý ty systémy prostě sekat na ty jednotlivé části, které plní tu danou věc, kterou mají plnit, jo, aby jsme tady nevytvářeli moloch, jo, aby to nebylo vlastně takový jako kostičky, které se tvoří dohromady. Jo, že je dost často, já jsem pracoval 8 let ve státní správě, takže jako vím, že tam vždycky snaha jako vytvářet prostě takový molochy, jo, prostě všechno dohromady. Jo. Pak je to nemodulární, nedá se to nikam propojovat, je to vlastně dost často máte uzavření licence a vlastně ten rozvoj je tam víceméně nulový, jo, že nejde, ten rozvoj ani nejde udělat. Jo. Jenom jako na to upozorňuji, že prostě metadatový katalog není od toho, abych s těma datama pracoval. Metadatový katalog je o to, abych ty data našel a našel s ním informace. Metadata jsou data o datech, takže jako prostě abych našel, kde je můžu si to, tady mám služby, tady si je můžu stáhnout souboru, tady mám nějaké informace, kde je vytvořit, jak jsou starý, kdy jsou vytvořený, jakou to má licenci, v pohodě. Ale není to na to, abych si s těma datama pracoval v rámci metadatového katalogu. To je teda můj osobní názor. Já bych se tam vrátil k tý, co jste zmínil, tu babičku z té Kojčic. Já si nedokážu představit, že babička z Kojčic by si stahovala data, pracovala by s těma datama. Nejsem proti modularitě, ty věci se dělají modulární, ale ta babička z Kojčic potřebuje si nějakou aplikaci zobrazit si ty data a ne vyhledávat a stahovat data v katalogu. A ano, musí to být modulární, ale je potřeba, aby ten katalog podpořil právě ty věci, aby se to dalo napojit snadno na ty aplikace, jo? Aby se tam nevytvářelo něco umělého, aby se to dělalo složitě, ale musím ten katalog být snadno schopný napojovat na další aplikace. A můžou to být i třeba analytické aplikace, proč bych se nemohl z katalogu stahovat přímo. Vy jste z VFS můžete eventuálně pracovat, když si stáhnete VFS, pokud jim tak lidi z katastru si stahujou VFS běžně, jo? Pokud se stahují ty data, může to být samozřejmě GeoJSON, který je dneska příjemnější, jako, ale i to potom je potřeba, aby tam bylo jasný rozhraní a ta aplikace, pokud budu chtít dát automaticky, si uměla z toho katalogu ty data přečíst a zabudovat to. Jo? Takže jako ano, modulární
ideální řešení, ano, ale ten katalog musí splnit určitý požadavky. Já ještě tady teď musíme pokračovat dál, nicméně dám tady prostor pro poslední dvě hlásící ruce v chatu. Moc děkuji za vaše komentáře, trošičku mi to vede na to, jako kdybychom měli nad tím katalogem, který všichni vnímáme jako to gro toho budoucího národního geoportálu, udělat ještě úplně jiný samostatný seminář a tam se vlastně diskutovat tenhle ten obrovský detail, protože pravdou je, že měli jsme v tom tak nějaký jasno v ceny, jak by to asi tak mělo vypadat, ale všechny vaše názory mají určitou míru relevance a chtěli bychom jim dát prostor. Takže já teď poprosím Jáchyma, pak Štěpána Kavku, pak Evu Kubátovou a pak už bychom se přesunuli k dalšímu tématu. Děkuji. Tady přesně to probleskuje, to je ten jako rozdíl mezi tím geosvětem a negeosvětem, kdy ten jako negeosvět trošku jako se na nás geoinformatiky vnímá, že vymýšlíme něco jako strašně komplikovaného. A my jako furt tvrdíme, že to ale přece musí, to přece není jednoduchý a my to potřebujeme takhle komplikovaný. Jo. Tak já bych jako radši, aby to využívalo co nejvíc lidí a hledala nějaký prostě nějakou cestu, jak dostat prostor co největšímu počtu lidem nějak prakticky přesně. Jo. A to, že potom jako to někde uvnitř se může hodit mít, jo, já nevím, prostě nějaký specialitky typu rozlišení a tak dále, což mimochodem spousta těch současných služeb nemá, jo. Taky se často zapomíná rozdíl mezi rastrovými a vektorovými daty, jo, tak prostě to nějak jako uchopit, takže při té komplexitě to vlastně nejde popsat. Takže bych radši šel přesně tím směrem jako jednodušší. A moje praktická zkušenost posledního roku, kdy jsem procházel jako snad všechny evropské portály, ale i světový, s prostorovými daty a hledal jsem letecké snímky. A ve všech možných jazycích tak mě zajímalo, jestli ta věc funguje aspoň v angličtině. Hledal jsem klíčové slovo ortofoto nebo aerial image a hledal jsem podcast na licenci a na stáhnutí. Přesně tyhle ty věci. Jako nic dalšího mě moc nezajímalo, protože všechno ostatní už jsem si přesně, jak bylo řečeno, jako přečet potom z toho datového zdroje, typicky rozlišení, extent a tak dále. To mě vůbec nezajímalo na metratovém portálu, řeknu Francie nebo Španělska nebo Portugalska. Mě zajímalo, co to má za licenci, jestli to můžu použít a kde to stáhnu a jak to stáhnu. Tyhle ty dvě věci. Jako geoinformatika, jo? Praktika. Tak děkuju. Díky, tak ještě Štěpán Kavka, prosím, komentář. No Jáchyme, díky. Já jsem chtěl vlastně říct něco podobného. Teď jsme, nebo řešili jsme prostě pro nějakého zákazníka, kde sehnat nějaký podkladový data, který bych si mohl třeba typicky připojit v QGISu přes VMS, protože potřebuji jenom podkladový data na svý data, jo. Jakým způsobem to můžu použít, jaký licence to má pro použití, jestli to můžu použít ve svých aplikacích třeba. Takže licence, přístupnost, služba a to, co je důležitý a co se musí objevit, jak ty data jsou starý, jaký mají přesnost a prostě ty parametry kvality, aby ta interpretace byla v pořádku. Určitě pro typického nějakého uživatele je dobrý si stáhnout třeba z ČUSAKu data fyzicky a někam si je zase třeba do toho QGISu dát, protože pokud chci dělat analýzy, už potřebuju vektorový data a tak. Nicméně, pokud jsou to veliký data, tak nám mě nezbývá jenom než stáhnout soubor, ale je třeba použít třeba nějakou stahovací službu, protože si nebudu stahovat třeba celou zemi, nebo prostě potřebuji nějaký výřez. A tady se dostáváme do toho geosvěta, kdy nad rámec nějakých knihoven nebo prostě nějakých jiných systémů to má určitý specifika a nemůžeme je opomenout. A ještě poslední komentář Eva Kubátová a pak, když dovolíte, se posuneme dál. Já jsem chtěla jenom moc poděkovat za ten samostatný seminář, protože jsem myslím, že bude, abychom si i diskutovali vlastně vzájemný vztah mezi informačním systémem národní infrastruktury pro prostory, který jako takový obsahuje také vlastně katalog
prvních dat a ukládáme k ním návrh zákona o limpěku, kdy má subjektům zapisovat ta data, ta data do informačního systému nároku prostupy, s tím, že se dohodlo při těch přípravných prací, že budeme cítit takový ten princip, že to ty povinné subjekty budou moci zapisovat pouze na jedno jediné místo, odkud se případně ta data budou dál někam posílat. Takže určitě je dobře, abychom si vydiskutovali vzájemný stát a taky bych chtěla ještě upozornit na to, abychom teda všichni sledovali ten připravovaný zákon o správě dat, který tam se také pokládá vznik metadatového katalogu. Takže abychom si odvídali jenom tu všechno spolu komunikovat. Národní metadatové katalogy. No, právě. Aha. Nechal jsem. Vlastně ten vznikající národní se toho no, protože datový zákon. Ne, to nejde. Ještě další. Bude, který by měl vlastně pod sebou Open Data, Inspire a všemožný další data jako zastřešit, ale vlastně s jakou technickou implementací oni přijdou nebo nepřijdou, to je jedna otázka podle mě 10 let do budoucna. A druhá, která vlastně málo kdy se bohužel staví na starým best practice. No. Bohužel se většinou snaží někdo vymyslet něco. Je to vedle hlavní hálky. Viděl by? Nejnáležnější. Měl bych nějaké blízké době jít, kterou musí rozhodnout návrh věcného záměru na o správě dat veřejného sektoru. To se mělo pratikat na primárně dat veřejného sektoru. Můžeme tady dál? Já vidím ještě Štěpána Kapku, že se hlásí, ale to je možná jenom zapomenutá ruka, nebo už bych šla dál. No a jak se dává dolů? To je to. Jo, dobře, tak tedy pojďme přes technologie, které měly být jenom takovou takovým rozehřátím, tak nás ji jenom zajímá a je to zase prostě teda takový úkrok od skouku toho Národního geoportálu. Ten editor, který máte na metadata, děláte, vlastně spravujete, úpravy provádíte, provoz řídíte a tak dále, kompletně sami nebo dodavatelsky přes podporu, anebo dokážu si představit, že existuje i nějaká kombinace obou, teda, že něco vy sami jednodušší věci, složitější věci, dodavatel. Nejsem si teď úplně jistá, kolik lidí vlastně teď zapojuje do dalších otázek, protože přece jenom ta diskuze nás trošičku svedla trochu jinam. Ale dobře, že byla a se mi jako v hlavě trochu rodí to, jakým způsobem uspořádáme další seminář o tom národním katalogu, protože přece jenom ten národní geoportál je před svou před podáním žádosti do integrovaného regionálního operačního programu a nějakým způsobem se tam bude zadefinovávat. Přesto ona obecnější úrovni, než potom vlastně půjde ten samotný výběr. Vzniká zde nějak prostor o tom si vydiskutovat, co ten národní katalog by měl umět a k čemu by měl hlavně sloužit a jak by měl fungovat, takže myslím, že se vám vrátím v následujících měsících ještě s jedním samostatným seminářem. Takže díky za tyhle odpovědi, co nás zajímá, jestli vlastně nějaké to přiřazování těch příznaků, tagů nebo čím, jakkoliv tomu budeme říkat, tomu, co třeba dneska funguje na Národním geoportálu ve formě toho odkrojeného ananasu nebo té zkratky těch open dat, jestli vlastně i vy sami interně to děláte pro nějaká data, nebo to třeba plánujete, anebo si myslíte, že to je vlastně nesmysl. Dalo by si říct, že jsou to jakési kategorie, které teda, když pořád mám teď před očima ten CKM, který teda vyhledám něco ve full textu a někde na levé liště vlastně vyskáčou všechny ty kategorie, které
které já mám potom možnost ještě rozebírat, netuším, jak je to propojitelné potom vzájemně, když vy máte nějaké svoje tagy, my máme nějaké, pak to všechno sléme do jednoho katalogu, vlastně muselo být o nějakou položku národního metadatového profilu, kde jsme se shodli, kde se to třeba bude nějak vybírat a podobně. Chci se zeptat, teda máme těch ano tady hodně, mohli byste mi jenom tak hodit nějaké příklady, jaké příznaky těm metadatům dáváte, kromě toho, že jsou teda třeba Open Data, že jsou pro Inspire, tak ještě nějaké další? Geovědní témata, jakože podle toho kategorizace. Je geovědní témata a na to je speciální položka v komentáru. Dobře. Tak jo, a pojďme na poslední otázku vlastně téhle sekce k metadatu. Jestli využíváte na geoportálu validátor, a validátor teda píšu metadat a rovnou lomeno služeb, protože ten je prostě rozpozený jako jeden blok, validuje metadata, validuje služby najednou, tak nás vlastně zajímá, jestli využíváte ten geoportální, nebo ho nevyužíváte, případně máte třeba integrované vlastní řešení interně a máte nějaký vlastní validátor, případně jdete teda na, rovnou na stránku evropského validátoru a zkoušíte validovat nebo provádíte validace tam. Přestože máme vlastní integrovaný, tak je dobrý ten oficiální někde. Jsme si korigovali ten náš no, informace. Budoucím nápadem vlastně národního geoportálu je, my máme teď tady máme jeden mustr a ten jeden mustr nám dává Inspire, ale těch mustrů může být víc. A vlastně tyhle validátory provozovat službou, kterou vy budete vlastně moci integrovat do vlastního řešení tak, aby se to nerozcházelo, aby jsme nemuseli hlídat, jak to validuje na národní úrovni, jak to validuje na evropské úrovni, jak to validuje u vás, tak aby tohle vlastně bylo konzistentní, tak to je vlastně plánem a vidíme to jako velmi užitečné. Přijdeme k takové banální věci a to je registrace uživatelů. Já vlastně v tuhle chvíli dám jednu, bych řekla, celkem zásadní informaci a to je to, že pokud vznikne nový národní geoportál, tak už vlastně nebude fungovat taková ta jednoduchá registrace, na kterou jste byli zvyklí. Já hodím první otázku, u které se jenom ptáme, jestli jste registrováni v národním geoportálu Inspire. Ptáme se prostě, buď jste, myslíme, jakože aktivně nejste, anebo prostě jste registrováni, ale v podstatě do toho prostředí tam nechodíte. Tady nás vlastně předběhla doba, no, se předběhla, ono vyšlo to 11 let, tak už taky se stav takový zbrin. Prostě národní systémy už nemohou mít svoje oddělené registrace. Existuje tady NIA, Národní identitní autorita pro občany, kde vy využíváte bankovní identitu, e-občanku a podobně. Existuje tady takzvaný DIPka, jednotný identitní prostor, který má nějaký katalog agent a služeb. V podstatě buď tam vstupujete jako občan, nebo tam vstupujete jako úředník, ale jsou tady registry uživatelů, které fungují na národní úrovni, jsou součástí governmentních služeb. A vlastně ani stávající registr uživatelů nepůjde přemigrovat právě proto, že my vás tam vlastně všichni budeme muset znovu dostat přes jeden z těch systémů. To je hold doba, budeme muset hodně přemýšlet nad tím, jak vlastně něco vlastně vůbec nějak bude udržet to nastavení těch práv, které jste tam měli. Velmi pravděpodobně nepůjde třeba přenést automatizovaně ty katalogové služby, které máte zaregistrované a tak dále, ale já myslím, že to asi zase nebude takový boj, protože se jedná o nějaké desítky těch klíčových registrací. Prostě bude se to muset celé udělat na novo. Takže
Jo, ještě vlastně se zeptám, jsem přeskočila sama se v myšlence. Dneska na geoportálu jste nějakým způsobem řazení do skupin poskytovatelů podle organizací. Jestli jste to zaznamenali, tak se chceme zeptat, jestli vám to vyhovuje, ne, nebo žádné takové skupině nejste, protože samozřejmě můžete tam být jeden sám, sama za vaši organizaci, nevidíte v tom nějaké plusy ani minusy, a nebo že vám to třeba nevyhovuje. Ten princip byl zpočátku myšlený tak, že pokud vlastně vstoupíte jako jedna organizace, řekněme ministerstvo zemědělství, tak všechny osoby, které v té organizaci se vyskytují pod tím jedním účem, tak mají možnost vidět vzájemně ta metadata, aby se nestávalo třeba, že tam někdo tvoří to samé a podobně. On vlastně ten systém té registrace a přistupování přes JIPCAS bude fungovat stejně, protože tam vy vlastně jste pod tím, pod tou svojí organizací, pod tím účem, takže jste tam jako ve vzájemných skupinách a tak dále. Takže tohle to jenom teda vidíme, jestli to vyhovuje nebo nevyhovuje. Ale když se teda vrátím zase linkou zpátky k té registraci, už jste pro nějakou svoji soukromou aktivitu, potřebu nebo pracovně jste přes nějaký z těch systémů přihlášení nebo využíváte to právě ten JIPCAS, bankovní identitu, přihlášení s využitím e-občanky, tam si myslím, že je spíš takové dublování, to se vlastně překrývá s tou ideou, vůbec nevím, o co jde a nevyužívám. No, přiznám se, zřízeno, co si mám, zatím nevyužívám, ale je to prostě věc budoucnosti a je to, jestli si pamatujete náhodou, když jste byli loni na Inspirujme se, tak vlastně o tom ředitel departamentu mluvil, že to vlastně bude 100% povinnost pro firmy od nového roku a tak dále. Trošku jsem někde v médiích slyšela, že se to malinko spožďuje, ale prostě přihlašování do státních portálů bude fungovat prostě těmito způsoby. Takže nějaký stavnodní registr uživatelů, který běží u nás na serverech, to je prostě už mnohost. Pojďme na číselníky. Máme před sebou posledních pár otázek. Chci se zeptat, jestli je zájem o pauzu, anebo zájem o toto rychle dojet. Ano, rychle to dojedeme. A vy se občerstvěte během onzite a jdeme dál. Takže číselník. Zajímá nás, jestli máte v rámci svých řešení zahrnuté nějaké číselník. Řekněme úplně typicky prostě, víme, že tady existují nějaké Inspire registry, je tady vysvětlená systémku, ale jenom pro ty potřeby Inspire. Vy máte nějaké jiné potřeby a jiné agendy, které vlastně tu tvorbu těch číselníků předpokládají. To teda můžete nevědět, že to, že něco takového provozujete, můžete vědět, že to máte. Přeskočím teda hned na další otázku. Pokud teda ano, jakože tam těch ano pár bylo, jsou to číselníky vámi speciálně vytvořené pro vaše potřeby? Případně číselníky pro váš obor, tím myslím to, že je vytvořil někdo jiný, ale vy je využíváte, řekněme, co bychom třeba jako příklad. Evropská agentura životního prostředí tvoří nějaké číselníky, které se třeba evropského reportingu, oni se teda vystavili překývají s Inspirem, ale byly by to nějaké specializované číselníky pro váš obor a vy je implementujete a používáte. Případně ještě nějaké EU číselníky zase pro jiné agendy, národní číselníky nebo jiné. Jiné tady máte. Odpovídáte. Přeskakuju na další otázku.
se nám snížil počet odpovídajících zhruba na polovinu, tak myslím, pak to nebaví. Nebo jestli se nám v onlineu jako spoustu lidí nevrátilo k tomu semináři, to nedokážu posoudit. Máte pocit, že jsou tady číselníky, které chybí a měly by vzniknout? Případně teda jaké? Jo? Jaké? Tam se, jestli ano nebo ne, ale případně jaké? My dlouhodobě jako cítíme takový tlak z toho, že vlastně máme třeba na národní úrovni implementované ty číselníky pro Inspire, což by třeba v jeho portálu rozhodně chtělo a mělo být do budoucna. Tak ty třeba zmiňovat nemusíte, ale jestli by neměl vzniknout číselník a teď něčeho, jo, když jsme... Je docela nepříjemný, že vlastně jiné číselníky jsou potřeba pro Encode nebo povinné a jiné pro Inspire portál, že? Aha. My vlastně v našich metadatech, aby jsme nedělali dvoje metadata, že jo, tak vlastně musíme používat oboje. A... Nevím, no, jestli se nějak nedá, že pak se to stejně sejde pak v jednom nadnárodním katalogu, jestli s tímhle nejde nějak pracovat, jako že by tam byly nějaký, něco se teda převádí, že jo, ale takže, něco jo, není ekvivalent, jako nemá ten převodník, takže... Jo, takže byste dalo říct, že vlastně to, co je potřeba pro Inspire a pro Enco, tak nějak jako vezmete, slijete do jednoho, tak abyste to mohli naimplementovat. A my si tam připojeme každý ten slovník zvlášť. Jo, jo. A to se počítá, že se využívala ta funkcionalita registru krápa povinností, kde se dneska teda evidují. No, to by bylo fajn, protože vlastně současný geoportál vlastně tohle je zase časově dávno zatím, že jo, takže kdyby třeba číselníky registru práv a povinností, tak by to určitě zahrnul, to by mělo. Přiznám se osobně, že teda moc nevím, co v těch číselnících je, v těch registru práv a povinností. No, oni se současný, že by je tak naplnil. Jo. A jako týká se to nějaké, jak to mám říct, po typu povinnosti třeba, nebo... Ale tam v současné době je tam plně číselník, který mají vlastně základní registry. A následně v druhém kole tak jsme byli informovaní, by tam měly přijít další číselníky, které se používají v datech, zejména teda otevřených datech napříč celou Českou republiku. Takhle to představoval kolega Nečaský na těch všech datových spadech. A když jste něco chtěli na ten používání číselník, tak by se měl nějaký zveřejnit. Jo, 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 jo. Pak teda nebylo by asi úplně špatný nějaký číselník poskytovatelů, kde tam nebyly prostě chyby už jenom tam nastalo. To třeba z Cordisu přijít nějaký, nebo aby bylo rozšířené užívání projektů a jejich správných jmen. Protože podle projektu se dost často hledá, ten to nepoužívají a jsou evropské číselníky, které my teda to snažíme tam používat, ale... Jo, já ještě tady jeden komentář Štěpána Kavky. Štěpáne, než ti dám slovo, okomentuju tady ten registr těch poskytovatelů. Ten byl v podstatě v tom roce 2019, když jsme mluvili o té verzi toho geoportálu, tak to bylo vlastně v plánu. Jenže nás přeskočil tady ten centrální registr uživatelů a já si myslím, že my budeme schopni přebírat ty organizace tam odsud, protože ty organizace jsou zavedeny standardizovaně toho typu ministerstvo vnitra se jmenuje, prostě pořád stejně má účel, adresu a podobně, takže vlastně ten registr těch poskytovatelů se nám tam vytvoří, bych si tak představovala, tím první přihlášení vždycky toho poskytovatele z té dané organizace skrz ten výkaz a pak je tam vlastně budeme mít. A teď Štěpán Kavka, už je ruka zase dole, tak nevím, jestli chceš ještě Štěpán, jak tomu něco říct. Jo, chci. Jo, povídej.
Takhle, co se týče číselníku, my pořád přemýšlíme jakoby v tom evropském kontextu. Existují nějaké číselníky, které i na úrovni Evropské komise nejsou dotažené, nebo prostě jsou tam prostě nekonzistence, nebo tam něco chybí, což tady nevyřešíme. Ale jako vždycky vnímám, i třeba teďka ten svět těch open dat si trošku s těma spatial datama jakoby úplně nekomunikují navzájem a jsou třeba ty číselníky používány jiný, nebo i tady zazněl nějaký ten registr práv a povinností, nebo tak, to já neznám, ale trošičku se bojím, aby to zase nebylo nějaký tady, že my si tady, že tady nějaká skupina lidí něco udělá v rámci nějakého projektu a nebude to konzistentní s těma evropskýma číselníkama a těma dalšíma věcma. A vidím v tom důležitost opravdu komunikace vzájemný prostě a i na úrovni tohodle státu, ale i na úrovni Evropy, prostě těch jednotlivých komunit, aby to bylo, aby prostě nevznikaly tady vedle sebe prostě jakoby ostrůvky, který mezi sebou jakoby úplně nekomunikují. Já vím, že toho se nikdy nevyvarujem, prostě to je jasný, ale prostě nějaká znovu použitelnost číselníků, který fungují a prostě nějaký, aspoň v tomhle v rámci tohohle státu, bych jako na to hodně apeloval o komunikaci mezi těmi skupinami jakoby zájmovými. Nevím, jestli nepláču na špatném hrobě. Právě znalost toho jeho principu a fungování a zaevidování agend veřejné zprávy a to všechno. To je jako základní princip, který bychom měli dál do budoucna rozvíjet. A o to bylo potřeba se opírat. A tím směrem tak, jak to vlastně i tlačí obvodě rozhodu, jak jsem teď myslím, které by poznámka za nás, že geoportál je registr práv a povinností zhruba rok nebo dva zatačit. Ono to je totiž jako docela neznámá věc, ne moc si o sobě tu naplníme ty povinnosti, ale tam evident, nebo je tam ty agendy, jako asi jsou výjimky, tam Čuza určitě asi tyhle to dělá, že? Ale prostě to povědomí o tom je strašně nízké. Co veřejně toho dělá vám nebo dělá? No, dělá naplnění správně agendy, činnosti, role, prostě VPP a číselní kluči. My jsme to pro Geoportál taky udělali a teď to teda prý se celým Geoportál vedělal. V minulosti jsme se snažili, a už je to teda využít registr práv a povinností pro nějaké analýzy. Ukázalo se, že prostě ten stav ten registr Tak, pojďme na takovou asi libůstku, protože nedávno jsem se dozvěděla, že vlastně geoportál ve smyslu ukazování map je prostě historie, to už kdo nechce ten geoportál, měl sloužit něčemu jinému a tak, tak to je ta věc, která se pořád tak jako pere. Jenom k tomu teda geoportál pravděpodobně nebo geoportál určitě bude obsahovat mapové okno. Nevynecháme ho, nebudeme tak progresivní, abychom se vlastně schovali jenom za ten katalog a za ty případy užití a životní situace podobně. Tak nás spíš jenom zajímá, jestli když otevřete geoportál, tak očekáváte mapové okno na titulní straně geoportálu. Ono teda ano, spousta vlastně uživatelů nebo vás říká ano, ale pokud si všimnete, tak spousta geoportálů to takhle nemá. No, přijdete VIS, Národní geoportál, prostě má nějakou titulní stranu a do mapy se přichází v druhém kroku. Řekněme třeba relativně nový geoportál VIPRu, Institut plánování rozvoje pražského, tak vlastně také se tam dostanete až dál, tak zkusíme, až budeme komunikovat s nějakým tím UX designerem, jestli teda mapy na prvním místě ano, nebo ne. Díky za váš názor. Zeptám se teda, když jste v mapovém okně, na co mapové okno využíváte? To mapové okno má spoustu
způsobů využití. My jsme tady byli 4 a pak jsme dali jiné, tak zkusme potom třeba uvidíme, jestli jiné, a dáme se potom do řeči o tom, jaké, ale v podstatě zajímá se vás zajímavý seznam předpřipravených mapových kompozic, který tam je, ale jestli ho procházíte nebo využíváte mapové okno ve vlastních mapových kompozic. Takže přece jenom na jednom místě máte spoustu datových zdrojů, můžete je překrývat a pak je uložíte nebo s někým nazdílíte, jestli je to jako něco, co by vás zajímalo, nebo vezmete vlastní VMS službu a zkoušíte, nebo zkoušíte, prostě potřebujete jí, nebo pardon, cizí, máte URL, prostě nějaké cizí VMS služby, zkoušíte jí připojit, případně stahujete ty kompozice, které tam vytvoříte, třeba a tak dále. A pak je tam ještě to jiné, jo? Tak já chvíličku ještě nechám běžet, koukám, jestli odpovědi přibývají. A mezi tím dám teda ještě slovo Jachnovi Čepickému, ten se přihlásil, a teď nevím, jestli už u té otázky, jestli mapu na titulku, a nebo jestli tady u toho využívání. Tak Jachnovi, máš slovo. Mikrofon možná. Ach jo, děkuju. Na tohle to bude mít každý názor, že jo, protože jsme všichni gysáci, to znamená, všichni máme rádi mapy. A mapa na geoportálu je to nejjednodušší, co je vidět, a každý na to má názor. Že? Nicméně už v té naší předchozí diskuzi vyplývalo, nejčastěji slovo se omílalo, chci najít data, chci stáhnout data, a řešili jsme vyhledávání a nikdo neřešil nějaké zobrazování dat, tak z toho možná trošku vyplývá, jako co je to podstatné. A druhý, i tady se objevuje zobrazování z vlastního URL, případně zobrazování předpřipravených mapových kompozic jako nejčastější odpovědi. To znamená, že předtím musím udělat nějaký krok, například výběr mapové kompozice. Já si osobně prostě myslím, že ta mapa je opravdu jako přežitá věc, že ten, nebo ne přežitá, jo, ale především teda její možnosti se značně přeceňují. Jako my jsme tam tenkrát, že ho zkoušeli zobrazovat v fulzovkách všechno, co jde, jenomže jako možnosti klientských aplikací po technické stránce prostě byly jako, něco to sice umožňovalo, ale že jo, prohlížeče se zasekávaly a tak dále. Prostě jsou nějaké technické limity, kam má smysl chodit. A podle toho potom je, má smysl teda jako přemýšlet o těch use casech. Díky. Jeden jedinec dal odpověď jiné. Chcete nám říct nebo napsat, pro co ještě jeho používáte mapové okno? To budu zase stihrát. Takhle teď nemluvím jenom obecně o národním geoportálu, ale obecně mapový okno se dá použít i vlastně pro publikování dalších dat, jo, pokud jedna věc mám nějaký data, že jo, že jsem v něčem, je docela rozumný, když se dá vlastně z toho mapového okna vlastně vypublikovat, jo, to je jako jedna z těch záležitostí, a potom samozřejmě i v podstatě zase, tam se vrací k tomu napojení na ten katalog, vlastně vyhledávání těch dat. Pro mě mnohem cennější je, když si vyhledávám ty data, si je hned prohlídnout, než vlastně si něco o nich přečíst a koukat se na ně. Jo, já mám extent, dej mi všechny data na tohleto téma tady v té oblasti a já si ty data začnu jako prokládat a prohlížet. Promiňte, že ti skáču do řeči. Tohle je právě jednoduše řečený, ale bylo to jako dost dobře, často nejde udělat, jo, aby to fungovalo, aby to opravdu fungovalo spolehlivě, jenom si prohlídnout data. Já bych právě do tohle z toho vstoupila tím, že tenhle ten koncept, jako jít přes extent a co tady všechno mám, hrozně naráží na té národní úrovni, kde máme, a teď teda jako není to nějak turbomoc, ale prostě už jsou to tisícovky těch datových souborů, 900 mapových služeb, jo, a prostě když si dám výřez, může se mi tam objevit 200 zdrojů. Není to jako, když mám malý tematický portál, kde budu mít třeba 10 předpřipravených úloh, tak je to fajn to takhle dělat, ale vlastně... Jitko, když si to dáš vyhledat to v Google, tak ty tam dostaneš taky těch několik set těch zdrojů a tam potom je dobrý se přemýšlet o tom, jak to třídit,
co dávat jako nejrelevantnějšího, jestli chci nahoře nejnovější věci, nebo co chci. Samozřejmě ten výběr může být zúžený na témata a podobně. Jo. Tam si myslím, že jako tohle to je pro spoustu lidí právě to základní, protože opravdu těch lidí, kteří skutečně dělají analýzy dát, těch je relativně omezeně. A i když dělám ty analýzy dát, tak je pro mě kolikrát příjemnější se nejdřív někdy na ty data podívat a pak si říct, ty data mají pro mě cenu stáhnout nebo nemají pro mě cenu stáhnout. Jo? Budu stahovat velký soubor dat a pak u sebe zjistím v QGISu, že mě to je vypuštěním na to. Takže pokud si to můžu hned vlastně vybrat a prohlídnout, tak mi to dává smysl. Já úplně nevím, jestli tahle otázka je relevantní jako pro tohle plánu, protože my všichni jako máme většinou se stvar, kterým se teda to jako probíhne. Tohle na ty už vypadalo, že některý se stvar normálně nepoužívají a tak no. Co to budou využívat. Jakýme ještě hlásí se k tomuhle? No určitě, prostě když se podíváte na takový například jako kopernikovský data, které mají nějaký hub, že jo, který tam sice ty náhody jako jsou umožněný, ale jenom proto, že jsou tam předtím jako předgenerovaný nějaký JPEGy a celý to je prostě na jeden use case postavený portál. Když přemýšlíme obecně, že chci ty data vidět, tak mě napadá hnedka prostě, že tam budou VMSky, to se nějak dá, VMTS, který vlastně nejsou v Inspiru, to se nějak dá, VFS už je strašně nepraktický, VCS prakticky nikdo neimplementuje, čistý geotyfy, který mě jako datovýho zpracovatele zajímají nejvíc, tak se tam sice technicky zobrazit dají, ale nechcete to dělat na klientovi. To samý pro větší soubory vektorových dat typu vrstevnice a tak dále. Katastrální mapa. Prostě, jakože já chápu ten, pro mě to je prostě teoretický požadavek. Jako chci vidět v mapovém okně data a já říkám, to nejde naimplementovat. Prakticky prostě. A byl by to hrozivý moloch prostě a strávím tím strašného času. Přitom, kdo prostě, když ty data najdu, tak už si je odevřu typicky v QGISu, anebo v jiným prostě, pokud jsem datový analytik obecnej, tak prostě si to nahraju do databáze a budu s tím pracovat, ale budu potřebovat. A jako udělat takový, řekne se, jednoduchý náhled, tak to prostě podle mě nejde na takové obecné úrovni. Ještě tady máme komentář za ČGS, no jenom k tomuhle z tomu, to je pravda, co říkáte, ale možná právě pro ty lidi, co si data jako sami s nima nebudou dál pracovat, ale třeba ty národní vrstvy, ty nejvíc používané, by nějak s nima pracovali, nebo by se rádi něco podívali, tak možná tyhle ty data, nějaký pár datových sad vybrat, máme třeba ty Inspiry, nebo i vůbec Základní mapový nějaký vrstvy, které pokrývají třeba, že jsou ty národní právě, tak z nich udělat nějaký vrstvy, které jsou viditelné. Tak to v podstatě dneska je na geoportálu, když tam člověk přijde, tak prostě uvidí základní mapu, druhá je katastrální, pak je tam ortofoto klasické, ortofoto historické, prostě takové, řekněme to nejpopulárnější, a pak už si tam připíná vlastně. Co potřebuje dál. Já poprosím poslední komentář k tomu. Dokonce je to možná zvykový pro mě, protože jsem se naučil díky tomu, že vlastně jsem byl vzhledu vlastně geoportálu, ale já když jsem někde v terénu a chci se dostat k katastrálním datům, tak pro mě je příjemnější prvotní sekci udělat na národním geoportálu, odtud se pak přepnu na katastra, tam si to teprve prohlíží, protože na tom národním geoportálu mě se to najde líp a rychleji, takže to hledám u vás na katastru. Jo. Takže a to je běžně věc, kterou používám ne jako expert, ale jako uživatel, potřebuji si, jsem někde v lese, potřebuji si najít parcelu a jedním tímhle způsobem. To je dobře, že se tím v lese podaří najít. To je prostě jeden use case, to je VMS. Jedně dobře. Ale my tady motáme hrušky s jabkama, že no je vyhledávání v datech, jako daný datový vrstvy, to je právě ta parcela. A jedno je vyhledávání v metadatech, to je vlastně v těch vrstvách. Jo, takže jako to jsou jako dva úplně jako rozdílný use case, když to teda nazvu takhle, protože to jsou úplně dvě odlišné věci. Jo.
Jako na jedné parcelu je hledání už datech dané vrstvy, zatímco hledání v metadatech je hledání dané vrstvy, že to řeknu takhle po vysovsku. No. Jako takhle, na geoportálu je taková vlastně trošičku specialita, ono to de facto není nikde v zahraničí standardizovaný, my to třeba rozumíme dál, a to je vlastně ten katalog těch mapových kompozic. A já vlastně prvotně, když někam jdu, tak si vyberu mapovou kompozici z toho katalogu, která je taky vlastně zakatalogizovaná na tom portálu a otevřu si tu vrstu. Z toho říkám, já to i v OGC jsem to už mockrát diskutoval, že vlastně ty mapové kompozice je něco, co pro toho normálního běžného uživatele je těsně užitečný. Protože pokud opravdu to bude ta zmíněná babička z Kovičic, a ty tam budete překládat VMS a další, tak ne, ale když jako si tam přečte, ano, zobrazení katastru a přečte si to, je to tady u mý obce, nebo si to najde, tak se k tomu dostane. No. Takže tady je právě pro to zjednodušení, pro ty obyčejní uživatele tyhle ty přístupy si myslím, že jsou důležité. A tam vlastně je ten dvojí serv skutečně. Prvotní je, že si vybírám z katalogu, co chci vidět, a druhá věc je, že už potom si vybírám v mapách tu konkrétní parcelu. No, já to rozumím, jo, ale já v tom vidím prostě dvě části. Jo. Jedna část právě je to, že mám ten metadatový katalog, kde je to vlastně pro všechny a díky, nazvu to jako službama, ale díky propojení toho metadatového katalogu právě s nějakou mapovou webovou aplikací můžu dělat pro tu babičku Skojčic nebo co říkáte vy. Ale pořád to už není ten metadatový katalog, jo. Proto to chci jako oddělovat, jo. To jsou prostě nějaké požadavky obecné, ale teď, když jsme bavíme už malinko trošku na rozhraní nějakého technického řešení, skoro mi až připadá, takže jakoby je to potřeba oddělit, jo. Ta mapová aplikace může být propojená do metadatového katalogu, může tam být to vyhledávání, ale máme tady dvě rozdílné věci a měli bychom se na to takhle koukat, jako z technického pohledu. Samozřejmě z uživatelského pohledu je to jedno, ale já se nebráním tomu, aby se přímo z mapové aplikace dalo vyhledávat v datech nebo i v metadatech a podobně. Ale je potřeba taky se koukat i na tu stránku těch jiných uživatelů nebo toho PEMZUM těch uživatelů, který ten geoportál jako celek budou používat. A jak i říkal Jáchym, hledal jsem prostě data těch ortofotosnímků a mě celkem jako nezajímalo, jak ty data vypadají. Prostě jsem je hledal a potřeboval jsem si je stáhnout pro nějakou analýzu. Samozřejmě ovečka Skojčic to bude chtít vidět v té webové aplikaci, nějaký mapový, jo, tak je to nazvu. A to jsou ale dvě rozdílné věci, takže já jenom jako říkám, že bychom se na to měli koukat jako na jednu stranu jako na funkční požadavky nebo nějaký požadavky toho geoportálu, ale potom v tom technickém řešení to může být rozdělené na více kousků a i z toho funkčního pohledu je dobrý se na to koukat, že metadatový katalog je metadatovým katalogem a webová nějaká webová aplikace mapová je webová mapová aplikace. To jsou dvě rozdílné věci a mezi nimi můžeme udělat propojení. Máme tam tu modularitu a splňujeme potom ty požadavky, jak teda z té třeba té odbornější sekce, které dělají ty analýzy, tak z ty, který bychom asi měli oslovovat nejvíc tím geoportálem, to je ta veřejnost. A ta samozřejmě do toho metadatového katalogu skoro chodit nebude, že jo? Ta bude spíš opravdu jako vizuálně se chtít na ty data koukat a hledat třeba ty parcely a podobně. A tady se opět vracíme k tomu, co se tam říkalo. Ano, není to ideál, ale máme tady to CSVčko dneska. A to je právě to, co umožňuje tu kombinaci mezi v podstatě tou mapou a mezi tím klientem nebo zobrazováním. CSVčko dneska, tak jak je, vlastně můžete mít implementovaný v jakýmkoliv vašem řešení a pokud potřebuju si dělat něco u sebe, tak já vlastně ani nejdu přímo na Inspire Geoportál, ale napojím si to přes CSVčko do svého klienta a můžu si načítat ty věci do svého klienta. Takže tam je to skutečně oddělené. To CSVčko si můžete napojit do toho QGISu a rovnou si s tím zase pracovat z toho QGISu. Tady to není proti modularitě. Ty věci jsou, ale aby jsem mohl pracovat v tom mapovém okně nebo v tom QGISu nebo v čemkoliv, tak musí ty metadata splnit alespoň určitou strukturu, která mě pomůže to tam někde vyhledat. Takže jako já musím samozřejmě u těch metadat přemýšlet o tom, jak se ty metadata budou využívat. Že to nebude jenom ten search, nakonec dneska metadatový systémy podporují i open search, takže je principiálně možný vlastně vyhledávat si některé metadata přes Google,
i tohle to v podstatě jde, nebo je to možné, ale já musím vlastně mít ty scénáře toho použití těch metadat a tohle potom řešit, vlastně jak ty metadata budou vypadat. Diskuze je hodně zajímavá, ale jak jsme tady, jak už tady zaznělo, jdeme do velkých technických detailů. Což mě teda vede k tomu, že v téhle diskuzi ještě budeme pokračovat, pak až třeba někdy další ten geoportál seminář vyhlásíme, zvažte, jestli vás to ještě bude znovu bavit. Nicméně prostě je tady spoustu zajímavých pro, spoustu zajímavých proti a směrů, nad kterými jsme úplně nepřemýšleli, takže určitě se je rádi dozvíme. Tady teď bohužel zatlačil už trochu čas, takže já jsem mezi tím přesunula Twitter na další otázku, kde jsme se ptali, že panel s mapovými kompozicemi jsou u vás důležité, nebo u každé mapy důležité, co, jaké informace. Takže díky za odpovědi. Celkem mě těší ten proklik na metadata, protože ta provázanost z metadat na mapy, z map na metadata vnímám jako užitečnou. Myslím si, že to je jako celkem dobrý nápad, že tohle všechno takhle provázaně funguje. Mapové okno a katalog budou naše klíčová témata prostě na nějaký další samostatný seminář, protože bohužel se tomu nezvládáme pověnovat tady. A já už představím jenom posledních pár otázek, které jsme na vás měli v souvislosti s dalšími komponentami nebo věcmi, které geoportál obsahuje. Když si vzpomenete na zprávu toho, co třeba spravujete v geoportálu, pokud jste ten registrovaný uživatel, který na tom geoportálu něco dělá, tak by mě zajímalo, co všechno byste chtěli mít možnost spravovat. Pokud třeba nejste tím registrovaným uživatelem s těmi oprávněními, který má možnosti vůbec něco spravovat a k něčemu se dostat, tak se zkuste jako vžít do role, že tím poskytovatelem a registrovaným uživatelem jste. A co byste vlastně chtěli mít možnost ovládat? Nastavení katalogové služby, metadata před jejich publikací v takzvaném sandboxu, to je věc, kterou jsme se inspirovali na evropském geoportálu a ta věc je hodně revoluční v tom smyslu, že předtím, než vy vypublikujete to, co chcete vypublikovat, tak si to uložíte, nebo se vám to zobrazí načte, nebo jak bychom to chtěli říct, to takzvaného sandboxu pískoviště, jak tomu budete chtít říkat. A si provedete jakousi kontrolu toho, co jdu publikovat. Jo, stane se mi, já nevím, výpadek serveru, zjistíte, že vám odpadly všechny stahovací služby ke datům, nevíte proč, a zjistíte je, tak tohle o to já aktualizovat geoportál nechci. Je to stejný způsob, jako my, když publikujeme na evropský geoportál, tak vlastně nejdřív přijdeme do toho předprodukčního prostředí a tam se podíváme na to, a to je velký výpadek, prostě klesnou nám indikátory, začneme hledat, zjistíme, který z poskytovatelů přesně má tenhle nějaký výpadek, tam se obrátíme, počkáme, až on to spraví, pak to teprve publikujeme, jo, to je jako, když jdeme za globál, za tu národní úroveň, ale kdybyste vlastně náš nápad pro nový geoportál, tohle jste mohli dělat i jako poskytovatel. A udělat si tam, aby samozřejmě v tom sandboxu byly rovnou nějaké validátory, které vám ukáží, jak jste na tom, co vám padá, co běží a podobně. Takže to dneska na geoportálu není, ale chtěli bychom to rozhodně mít. Tak nás zajímá, jestli i vy byste to chtěli mít. Chtěli byste mít, víme z předchozích diskuzí, že byste chtěli vidět třeba speciálně data pro Inspire, nějaké speciální sekci, abyste viděli, jak jsou publikována na evropský geoportál a případně nějaké reporty k těm publikovaným datům. Takže dobře, jestli vás napadá něco jiného, tak jsme se ptali, jestli jo nebo ne, tak nic, jdeme dál. Geoportál, když do budoucnu, protože vlastně ta
dostupnost těch vašich zdrojů, případně ještě to, že ty zdroje jsou barvní, je věc, se kterou vlastně bojujeme od prvního spuštění geoportálu. Národní geoportál Inspire je takovou zobrazovací jednotkou, která dál něco zpřístupňuje a vlastně to, že na vaší straně něco nefunguje, se my dozvíme třeba až na tom evropském geoportálu, kde nám to zahlásí třeba propad služeb právě v tom sandboxu, v tom předproduktním prostředí. A naším snem, který jsme teda ještě neviděli vůbec od žádného dodavatele ani na národní, ani na evropské úrovni, je to, aby existoval jakýsi screening zdrojů, kontinuální screening zdrojů, v tom smyslu, že změní se URL, přijde upozornění, pokazili jste si URL, opravdu jdeme tady ne. Nebo výpadek serveru, služba nefunguje, služba nikam nevede a podobně. A my toto rozhodně budeme požadovat pro sekci Inspire. Nicméně vlastně bylo by to dobré pro všechny další možné sekce. Nevím, třeba vždycky omílám národní katalog otevřených dat, nic nápadů nemám, jako přes které budou vlastně dalšími portály, kam vaše data z geoportálu potečou. Ale prostě tohle to byla ta primární věc, která nás k tomu vedla, aby to vzniklo a hlavně, aby nás to nebo vás to upozornilo. Pozor, už to není tak, jak to bylo minule. Štěpáne, prosím o komentář. No, já jsem tohle viděl na národním geoportálu Inspire, že to tam bylo. Průběžně se kontrolovali, jestli jsou ty služby přístupné a byly tam dělány reporty, kde se to ukazovalo. Jo. No, ono a to i validity a tak. No, máte tam takovou tabulku na to. Tak, ono to no. Tam je, to je jako geniální věc, že to tam je. Nicméně je vlastně chtělo by to ještě vlastně dodělat nějaký takový jako automatický e-maily nebo notifikace těm dotyčným, že už to není tak, jak to má být. Jo, stává se to a nevím, jestli si pamatujete při loňském předloňském 2021 monitoringu a reportingu jsme to řešili, protože jsme měli procenta dostupnosti a v daný den, kdy se dělal screening pro monitoring, prostě velké procento nějakých služeb nebylo dostupné, změnilo to vlastně indikátory na národní úrovni a podobně. Takže mělo by to fungovat tím principem, co už je nastavený, ale mělo by to zároveň poskytovatele upozorňovat a třeba jednou, dvakrát denně vlastně udělat takovou sjetinu toho, co ještě funguje. Tak, pojďme na TED geoportálu. To je taková věc, prostě měl by geoportál mít katalogem, měl by umět jenom mapy. Máme pro vás širokou nabídku toho, co byste na tom geoportálu do budoucna, co třeba dneska využíváte a co byste využívali i do budoucna. Protože pak otázka na to, co už tam třeba rozhodně nepotřebujete, to ještě bude následovat na konci. Ale můžete vybírat více možností. Takže když už jsem teda pominula to, že geoportál rozhodně bude obsahovat katalog a bude obsahovat mapové okno, tak tady v té otázce se vás vlastně ptáme na všechno další, co by geoportál pro vás měl mít. Těch odpovědí je hodně, takže chápu, že nabíhají pomalu. Vznikl nám takový hezký barevný koláč. Zatím není teda zatím nic, co by výrazně převládalo nad tím ostatní. Ono, když se to potom, jako to člověk představí, tak nacpat to potom prostě všechno tohle do jednoho webu, to bude kůšt. A hrozně ráda bych viděla to, že na to nebudeme sami s našimi znalostmi, ale že skutečně k tomu přijde odborník a pomůže nám to tam poskládat.
aby to bylo užitečné. Malinko tady převládají věci, které se týkají dneska třeba ještě Inspire, ta sekce nástrojů, editor, validátor, harmonizace, profily metadatové a tak to asi je spíš uspěno tím, že vlastně na to se dneska ten geoportál nejvíc využívá. Rozcestník pro další geoportály dneska tam jde, ale je tak jako zvláštně umístěný, chtěl bych prostě rozmístit úplně jinak. Už jsme taky viděli zahraniční příklady, takže se rozhodně budeme inspirovat. Je hezké, že píšete novinky, my velmi často do těch novinek skoro nevíme ani co dát, ale myslím si, že to je budoucnost toho, že budeme muset prostě na té komunikaci pracovat. Tak vidíte, tak nakonec vyhrál rozcestník na další geoportál. Díky za... Nemáš to být věc, která je účastník geoportálu, která si myslím, že je příjemná, a to je vlastně takový ten náhled mapový kompozic. Ty dlaždice? No. Aha. Tak to mě právě vůbec nepřišlo jako užitečná věc, ale dobře. Dobře. Tím si zjednodušil hledání proti katalogu, jo? Jo. Asi na dlaždici a jdu už do toho tématu. Jo. By se říct. Přemýšlím prostě, mělo by se to jako umět chovat i na mobilním zařízení, když teda o tom mluvíš, tak nevím, jestli to vůbec jde. Pojďme dál. Georeporty. Víte vůbec, co je georeport? Věc, která by vám měla vrátit po analýze prostorových dat odpověď na nějakou jednoduchou životní situaci. My se ptáme, jestli mají georeporty na geoportálu svoje místo. Georeporty na geoportálu byly už v době své provozu. A měly velmi malé užití a velmi pokulhávala ta znalostní báze zatím, která se prostě měnila, nikdo ji neaktualizoval, která prostě která myslím, že jako způsobila, že georeporty došly na úbyt. Poprosím o komentář, Eva Kubátová. Já si myslím, že je důležité to, co jsi řekla, že georeporty reagují ve spojitosti s nějakou životní situací. Myslím si, že by nemuseli být na geoportál, ale určitě bych se snažila udělat propojení nebo udělat je na portále občana nebo na portále veřejné zprávy, pokud jsou tam nějaké životní situace nebo informy, které by bylo možno s výstupem Georeport. Díky za ten komentář. Malinko to nahrává jednomu komentáři, který jsem se dozvěděla na Slovensku na konferenci, že v podstatě nějaký slovenský strategický plán governmentu nebo vydefinoval zhruba 30 životních situací a vydefinoval přesně, že 4 z nich jsou řešitelné pomocí geodat a budou řešeny pomocí geodat s tím, že ta geodata se vlastně budou brát z registru veškerých informací. Já si řekl, tady to je o tom registru práv a povinností, o evidenci těch agent. Já se přiznám taky jako úplně neznám přesně, ale jako ty agenty se zase dělí na činnosti a tak dále. Každý ten subjekt, který registruje svůj agent, má ty činnosti a tak dále, tak on do budoucna by měl tam potom uvést, že tato moje činnost potřebuje postupovat. Myslím si, že i tam by třeba se mohlo najít nějaké propojení a tam by měl nějaký třeba odkaz na ten konkrétní důvod. Nevím, jo, ale jako tohle by mi přišlo správná cesta. To ráda slyším. My jsme ještě položili další otázku, jestli vy sami jdete někdy na portál... Dnes my máme v rámci ministerstva vnitra neformální pracovní skupinu s ním. A z různých těch policie hasiči a také odbor dozoru kontroly veřejné správy, ale vlastně i u nás přímo na odboru kolega Prusina třeba, který se stará o portál, aby on se dělal portálu občana, nebo na portál veřejné správy, kde se omlouvám, ale ukazovala nám zprovozněnou právě službu, která kdy se v minulosti bývala. Ten portál veřejné správy, prostě zobrazení úřad nám funguje. Je to teda na udělání na informace.cz, ale občan, když jde teda vyřizovat nějakou aktivitu.
vlastně vazby na ty, jak přesně říká, na ty činnosti, protože ne každý vykonává tu kterou činnost. Čili to teď je nějak nově, tedy na, a teď myslím, že po toho občanů. Omluvila se přesně, možná každý. Ale jako tohle si myslím, že je ten trend, který bychom měli jako následovat. Tady máme dvě ano. Chcete nám říct dvakrát ano, jaký georeport jste využili? Tady někdo chce, kdo chce povědět. Dobře, dvakrát ano. Ne, ne, jakože... No, jakože mám tady v chatu, že ano, ale v rámci území Prahy. Možná i no, ano, ano, to jsou, no, ještě jsem nikdy nepotřeboval a ne, no, to u nás to jako, já vím, že jsme tady malá skupina lidí, ale přemýšlím, no, jak. Já jsem to, tady začetla do komentářů do chatu, protože to už vůbec nestíhám, ale teda je tady zajímavý názor. O tom, když ty kacmaní věří, já ukázal na počelku, ale na to jsem takováši na situaci. Pojďme na velmi krátký dotaz. Jo, pardon. Přeskočila jsem, které životní situace by mohly být řešeny s využitím geodat. Dovolím si tohle z toho přeskočit. Jdu jenom na krátký dotaz k DPZ katalogu. Jestli si myslíte, že by bylo užitečné, aby geodat obsahoval i katalog dálkového průzkumu země. Ano, ne, nemám názor. Můžu se zeptat, proč mě vůbec nenapadlo, že by to tam nemělo být, ne? To jsou prostorový data, jakýkoliv jiný, ne? No, tak píši to jen katalog. Nikdy tam nebyly, vlastně trošku složitější věcí je potom to jejich stahování, protože nemáme jako technologii ještě tak osáhnout, tak aby jsme věděli, že... V podstatě je to možný, tam potom je otázka vlastně, na který se napojíš repozitory, jo? Protože vlastně ty satelitní data jsou replikovaný na mnoha místech, jo? Máme na DIAS platformách, jsou na Evropské kosmické agentuře, u nás jsou vlastně na CESNETu replikovaný data pro Českou republiku, jo? Takže pravděpodobně tam asi s tím napojením na ten CESNET trošku se užívá jiný formát vlastně pro ty satelitní data, ale víceméně myslím si, že skoro každý, kdo u nás používá, pokud se zaměříme na Čechy, tak používá, nebo hodně lidí to stavuje z toho CESNET. Pardon, jestli se bavíme o jako kopernikovských datech, tak to je přece proti principu Inspire jako hostovat něco, co nevzniká u nás, že? Jako pokud se bavíme obecně o DPZ datech, které vznikají u nás, typicky letecký snímky, laserový skenování, tak to nejspíš. Počkej, tam jsou já chyba, ale ty odlišují dvě věci. Já jsem říkal metadata vlastně z toho odkazovat. Ne mít data na, samozřejmě držet data na národní geoportále nesmysl, ale ty metadata by tam být mohly. Jo, to dává smysl. Nebo měly by být. Jako ze zákona. Tak, díky za názor. Aplikační rozhraní API. Možná takový abstraktní dotaz. Ta povinnost, kterou jsem tady zmiňovala, ta dneska platí pro ústřední orgány státní správy, ale v návrhu zákona o národní infrastruktuře je to v tom smyslu, že já to teď tady nechci jít, ale na to pozorňuji, že to tam opravdu jenom ústřední orgány státní správy. Tohle zákon ukládá tu povinnost daleko širší skupině povinností. Tam budou muset být. Nejdeme to teď v ISNP, ale já jsem říkala, my se budeme muset bavit o tom, jak propojíme i ISNP a katalog, tedy teda na národní grupu.
Tedy aplikační rozhraní. První jenom takový kick-offový dotaz. Pokud jste provozovatelem geoportálu, anebo teda jste byli dodavatelem geoportálu, byla součástí dodávky i dokumentace API. Byla teda v požadavcích a vy jste ji dodali, případně jako provozovatel jste ji dostali. Výborně, jsme rádi, že vlastně těhle z těch pár odpovědí máme, protože následuje další otázka. A chceme se zeptat, pokud by nástroje geoportálu, ono to není pokud by, jo, oni budou, protože jedním z budoucích požadavků bude, aby nástroje geoportálu měly zdokumentované API, tak aby třeba byly využitelné i pro nějaké další řešení. Tak se ptáme, kdyby teda byly, nebo až budou, umíte si představit, že byste některé z nich využili a zúžili jsme to teda jenom na takových jako 6 základních, metadatový katalog, editor s implementovaným profilem, ten sandbox, který jsem vlastně tady zmiňovala, který jsme okoukali na Evropském geoportálu, to znamená nějaké předprodukční prostředí s tím sledováním těch zdrojů. Potom registry, které budou spravovány Národním geoportálem, tady je to trošičku ambiciozní, protože ještě není úplně představa o tom, jaké registry by to měly být. Zatím vlastně není úplně jasně řečeno, které registry ještě neexistují, geoportál by měl vytvořit, ale ano, mapové okno a nevyužijí nic, protože prostě nemají žádné využití. Ano, na to prostě lidi odpovědí. Přátelé, kolegové, jsme na konci, máme tady poslední pár otázek, pardon, ještě vidím hlásící se Šimon Zema, Šimone, můžeš vstoupit mluvit? Nevím, jestli teda... Jo. Teď vypadl hlas. Za mě plánují se ty data, nebo možná to je otázka na Evu, jako jsou ty data, budou jako referenční v tom novém geoportálu, nebo ne? Protože když jsme se bavili o těch georeportech, tak pokud by to měla být nějaká služba občanů nebo podobně, nebo by to měla být propojený třeba do nějakého portálu občana, tak vlastně by to mělo být postavený na datech referenčních, který mají takový status. A pokud vím, tak teď vlastně jediný prostorový data, které jsou jako referenční, jsou data RUJANu. To je jako nějaká ta změna, že v tom zákoně to dřív jako nebylo. Tam jako by mi připadá, že pokud to tak jako nebude, tak vlastně ten georeport nemá smysl, ale spíš já se ptám na jednu, zeptám se úplně od začátku, plánují si, že ty data některá budou referenční v tom geoportálu, jako že to budou ty data, které jsou jenom ty jediný platný pro ty občany nebo pro stát? Odpovím, jako plánuje se právě návrhu nového zákona o zavedení tzv. Určených prostorových dat. Ten pojem do slovo určená vychází mě to obdoba toho, co se dneska používá pro určený informační systém, takže je tam nějaká definice. A je to opřeno právě o ty agendy a o RPP, že správce agendy, nebo ten, kdo, já to teď asi neřeknu úplně přesně, ten, kdo registruje tu agendu konkrétní, tak si tam uvede, bude mít povinnost uvést, jaká prostorová data a o jakých specifikacích je potřebuje. A zároveň zase na druhé straně pořizovatelé těch prostorových dat, pokud budou mít ta potřebná data, která jsou uvedena v tom RPP, tak je označí jako ta určená. A vlastně to se to propojí. Takže každý ten ohlašovatel agendy, přeci vzpomněla ohlašovatel agendy se to jmenuje, každý ten ohlašovatel té agendy si v RPP zapíše ta svoje prostorová data, která pro tu agendu jsou takzvaně určená a tam bude mít přesně, jakou potřebuje. A ta povinnost se tam zavádí s odloženou účinností v tom zákoně, že bude na to nějaký čas a prostě, když ta data nebudou, tak používají ta, která budou, ale zase to vygeneruje to, že zase pořizovatelé prostorových dat budou vidět, o jaká data je zájem a budou moci třeba upravit ty specifikace tak, aby z těch dat vytvořili ta určená a vlastně byla ta data použitelná v těch konkrétních agendách veřejné správy. Takže to je tam
jako nová věc, která zákonem o národní infrastruktuře pro prostorové informace zaváděna, tak aby právě v těch agendách bylo přesně řečeno, jaká data to používá. Evo, děkuji za odpověď. Já jsem se chtěla zeptat, nebudu dál zdržovat. Díky za odpověď. Ono to není jako zdržování, nicméně... Nebo nevím, jestli jsem teda odpověděla si nějakou otázku, jestli to nebylo v tom referenční, jakože jaká... Máme tady jednu kacířskou otázku. Potřebuje Česká republika národní geoportál? Teď pojďme na to. Dali jsme to jednu. Ano, ne, nemám názor. Tak kdyby tady teď by vstalo spoustu půjčků, ne. To je pro politiky. A pro politické rozhodnutí. Ano, no, to tak jako firmy zvůra. To současný národní geoportál, nebo když jste se třeba dívali do zahraničí na ty národní geoportály, co rozhodně nepotřebují mít. A je to free text, jo, takže zkuste napsat, co rozhodně nepotřebují geoportály. Teď nevím, Šimon, jestli se hlásíš, ještě jsem často. Ne. Ne, jsem to nezrušil. Dobře. Nepotřebuji mít mapové okno, ano. Tak já myslím, že mi říkáme, že mapové okno asi geoportál mi bude. Ale za mě třeba současné geoportály už určitě nepotřebují mít e-shop. To jsou věci dávno překonané, možná, nevím ani, jestli jste si všimli, ale vlastně při migraci našeho stávajícího geoportálu vlastně e-shop byl úplně zrušený. Mapové okno a georeport. Myslím, že někdy svedena bitva o mapové okno. Já si myslím, že slovo mapové je zavádějící velmi právě, že to nejsou odborníci, protože ono, jo, my bychom tam měli směřovat od těch galimetrů, od těch informačních systémů a datům a o jejich zprávě. A ta mapa je jenom ta vizualizace, publikace, tam nějaké podobě, ale nemá smysl vůbec mluvit o mapách, když tohle. Díky, ten názor už jsem právě slyšela v poslední měsíci několikrát. Dáme ještě jednu otázku. A to už je opravdu tato poslední přemýšlecí, co na současném národním geoportálu a nebo nějakých těch národních geoportálů, které znáte z jiných států, co na nich zoufale chybí. Zoufale jsem tam nenapsala, ale zkuste se zaměřit jako na to, to přijímáme tady taky staže, to je rozhodně důležitá věc. Já když se třeba dívám na náš národní geoportál, tak mu rozhodně chybí uživatelská vstřícnost, intuitivní grafické rozhraní a tak. Já měl bych spoustu nápadů. Zaslechla jsem, že budou nějaké trendy na sjednocení vzhledu v státních geoportálů, takže pozor na to, jako nevím, jak no, já si myslím, že míry to až bude, ale hovoří se o tom, že jedna z věcí, které se budou mít podmíněny organizací, je to součástí informační koncepce republiky. Tak mně to přijde úplně ujedno s proměnutím. Dneska je na vládě, se má řešit jednotný design aplikací, a přitom už dávno přijde informační koncepce České republiky, to je platná od 1. 1. letošního roku, je prostě tady jeden... Ano, je přijde, nevím, co dělá vůbec. Ale jako upozorňuji na to, protože víš, že jsme to řešili nějaké ty barvičky a tohle, kde si s portálem veřejné zprávy, takže i to na dneska je, mělo by to být těch zadávací dokumentací. A je to tam, že máme. Jako bez toho stejně vám to nepotvrdí na ohále. No, to rozhodně, jako já určitě ten design box systém, že, nebo tak nějakou se jako asi budeme muset nějakým způsobem
držet. Tady jsou za mě zajímavá věc vlastně, protože tři ty boxy se týkají uživatelů. Laická, širší laická odborná veřejnost zaměření na uživatele, přístup k různým typům uživatelů. Věřte nebo nevěřte, snažili jsme se to tohle rozseknout už na té první verzi, jak vlastně obsloužit to, že někdo jde na geoportál jako uživatel a někdo jde na geoportál jako poskytovatel zákonné povinnosti. Je to strašně složitý z našeho pohledu zakomponovat to do jednoho. Myslím si, že tehdy se to vůbec nepodařilo. No ale to jsem vám řekla, tak jako nechtí, to jsou dva geoportály v úvodovkách. No, skupiny uživatelů a pak se to k tomu přizpůsobí. Ale to tak to, jako nevím, že jo, to by mělo být součástí nějakého procesu vymyšlení. Chtěla bych teda zdůraznit, že při chystání toho dalšího geoportálu rozhodně budeme mluvit ještě jako takhle s vámi všemi, to v širší veřejnosti. A možná směrem k vývojářům se vlastně budeme chtít zaměřit v první fázi na přesně zmapování tohoto, z toho všeho, protože je to prostě složitá věc. Nejdeme do toho s tím, že máme na 100% všechno jako vytvírované a úplně jasné, protože každá ta hlava přinese vždycky nějaký pohled a jsme otevření těm různým pohledům prostě k tomu. Je potřeba uzavřít dnešní seminář, takže kdy si myslíte, že se povede spustit do provozního provozu nový národní geoportál? Tak to nedám na to vypadalo. My jsme spíš se chtěli pomoct. To takový deja vu, že ale... No vlastně já bych mohla ten komentář dát k tomu, že ještě bývalá ministryně rozhodla o tom, že se národní geoportál má postavit a má se na něm začít pracovat. V současné době vlastně byla otevřena výzva toho integrovaného regionálního operačního programu, kam ten geoportál spadá. Naším cílem je do srpna, ideálně teda do března, předložit žádost roku, Karinu, předložit žádost do toho IROPu, na které se intenzivně pracuje. A pak teda, pokud budou přiznány prostředky v rámci toho IROPu, tak se spustí všechny nějaké následující další kroky, typu vypsání veřejné zakázky a budování toho geoportálu. No, to jsme ještě neprošli, ale uvidíme, jak to bude zvyšování veřejné zakázky a začneme. Trochu si to malujeme a idealizujeme tak, že vlastně v tom běhu toho podání žádosti a ještě vypsání veřejné zakázky a tak dále budeme mít čas s vámi zorganizovat nějaké takové podobné akce a ještě více prodebatovat to zadání nebo řekněme to směřování toho geoportálu. No a ten první, úplně ten pilot, jsme viděli někdy na rok 2024 na konci, možná spíš to bude teď 2025, takové té úvodní fázi, kdy teda třeba vypublikujeme národní katalog a dejme tomu to diskutované mapové okno a pak rozšíříme o další funkce. A zajímavou informací teda je, že ještě bývalá paní ministryně nás pověřila tím, že máme s ministerstvem vnitra prodiskutovat a prostě ne rozseknout, ale v podstatě nadefinovat to, jakým způsobem by ten geoportál mohl plnit i funkci geoportálu národní. Protože v současném připravovaném zákonu NIPI je Ministerstvo životního prostředí určeno jako subjekt, který bude provozovat budoucí národní geoportál. Máme ještě jeden komentář, takže protože tohle je poslední otázka, tak já dám tomu poslední komentáři
prostor, vy si ještě občerstvěte v mezičase, tak ještě jeden komentář a když se budeme se po, ve 13 nejpozději hlavně přepojit na jinou skupinu. Pojďme do závěrečných komentářů. Šimone, prosím. Já mi ještě napadlo tady, to si říkala na konci, ještě jeden dotaz. Je vnímaný ten geoportál, ten nový geoportál, jako brána geodat České republiky, nebo je to orientovaný vyloženě ten Inspire? Já tam vidím právě z mýho pohledu, že by to mělo být jako brána geodat České republiky. Ano, tak to má být. Jo, dobrý, pohodě, jenom jako pro třeba ty další následující semináře, abych už byl trošku v obraze, proto jsem se ptal i na tu referenčnost těch dat i vlastně na to, jak je to vnímaný ten nový geoportál. Děkuju. Já taky děkuju za to stále. Já bych měl jeden návrh, který by možná taky byl výtečnější tam návrh do geoportálu. A to se zaměřit vlastně, sezvat lidi, kteří vyvíjejí aplikace pro koncový uživatele, protože jsme tady mluvili o těch babičkách se kojčit, tak většina těch lidí spíš potřebuje nějaký konkrétní řešení. No. A vlastně, jak by ten národní geoportál mohl pomoct těm, kteří vyvíjejí ty koncové apky, vlastně k tomu, aby ty data mohly používat. Jo? Takže vlastně sejít se s vývojářskou komunitou a trochu s nima prodiskutovat, jestli ten národní geoportál by mohl pomoct. Tohle jsem řešil třeba s Martinem Tuchyňou, protože jeho vlastně to taky zajímá, jak dostat ty data k lidem. To by byla jediná cesta, jo? Najít nějakou já jsem těma, co vyvíjí koncový aplikace a národní geoportál, protože tohle podle mě trošku chybělo. No, dobře. Máme tady jako poznámku odnesenou z toho semináře. Zapomněla jsem jednu věc, slyšela jsem zmínku o Inspire konferenci, mluvím o Inspire konferenci na evropské úrovni. Bylo avizováno na posledním Inspire meetingu, že letos proběhne v Bruselu. To znamená, že ten několikrát odkládaný termín, a tak myslím, že to mělo být zahářit. Prosím, můžete zatím tak jako vysvět do vašich kalendářů. Takže moc děkujeme za účast. Díky za váš čas, ten je pro nás velmi cený, že jste ho měli chuť s námi sdílet a vrátíme se k vám určitě v brzké době vlastně s další čas. Končuju nahrávání a ano. Už jednu takovou ještě pozvánku. Po několika letech covidu obnovujeme naše otevřená data na konci na filmu ledna a února. To bude.